vás moc vítám, jsem rád, že jste přišli. Já jsem, když jsem vlastně přemýšlel o dalším dílu respektování a o tom tématu, co by mohlo být to, co jsme si povídali, tak mě napadlo, že vlastně, samozřejmě částečně se to týká i mé vlastní profese, ale že mě zajímalo, jak se v různých tvůrčích sférách našich životů, jak se hledají příběhy, jak se vyprávějí příběhy, jaké příběhy fungují, jaké nefungují. A ta moje tužba vždycky u těch debat je spojovat lidi různých profesí a různých zaměření na jedno téma, protože většinou je taková ta tendence, že když se řeší ekonomika, tak jsou sami ekonomové, když se řeší kultura, tak se řeší většinou ti, kteří se to týká, sama spisovatel mluví o knihách a nikdo jiný o tom nemluví. Já se snažím, aby se potkávali lidé různého ražení. Byť samozřejmě to Česko je takové malé, takže hned jak jsme přišli, tak jsem zjistil, že většina mých hostů se zná velice dobře a buď to už se někde potkávali při nějakých tvorbách, nebo prostě se znají. Já jsem vybral hosty podle toho, nejenom, že každý je z jiné, řekněme úplně profese, to znamená, je novinář, je tady spisovatelka, ale i různé druhy, které by se potkávaly třeba, že nenapadlo mě mít jenom, když bych řekl, scenáristu nebo režiséra u filmu, ale vybral jsem třeba i producenta, protože třeba ten svět těch producentů si myslím, že se u nás úplně příliš jakoby neukazuje a přijde mi zajímavé, protože ten vliv na tu podobu toho vyprávění těch příběhů mají také a zodpovídají také za to, aby to fungovalo. To znamená, že by mě zajímala i ta praktická, řekněme, ekonomická stránka vůbec toho úspěchu. Ale teď už bych vám představil své hosty jmenovitě. Samozřejmě začnu dámou. Je to známá česká spisovatelka Kateřina Tučková, kterou vítám a děkuji, že jste přišla. Když jsem zpravo, tak je to pan producent Pavel Strnad. Večer. Po mé levici je divadelní režisér Jiří Havelka. A kousek dál je můj kolega Třešňák, autor zejména jako velkých právě příběhových textů v Respektu. Já bych začal nejdřív úplně spisovatelky. Ta otázka první bude taková jednoduchá, vlastně obligátní. To znamená, si všímám, jak mám ten hlas nakřáplý, jak všichni začínáte trochu kašlat. Je mi úplně jasný, že vás to k tomu nutí. Ještě tady máme vodu, už tak si přijďte napít. Mě by zajímalo, když si vybíráte knihy, které chcete psát, tedy myslím, ty příběhy, tak co je vlastně pro vás ten nejzajímavější moment, že se rozhodnete tomu se opravdu chci věnovat. Ten příběh mě zaujal. Předpokládám, že samozřejmě těch témat, které kolem vás chodí, je celá řada, tak co je ta, co musí být ten rozhodující moment, abyste se rozhodla, že o tom budete psát? Děkuju, slyšíme se. No, je tam jako taková jedna zásadní věc, je těch témat hodně a všechny jsou jich spousta zajímavých a mám úplně nedostatek času na to, abych je psala, ráda bych jich psala víc, ale jsou tady některé, které se jako vyrojí z toho množství tím, že tak jako zaháčknou se, ne, jako pustí ten drápek do mě tím, že se tady setká nebo spíš něco nesetká. U většiny věcí to bylo něco, co jsem nevěděla, co mě překvapilo, co mě nějakým způsobem zasáhlo a já jsem měla tu potřebu si to dovysvětlit. To bylo třeba nejvíc při knize Vyhnání Gerty Schnirch, protože o odsunu jsem toho ze svých středoškolských a vysokoškolských studií za stolik nevěděla. A pak jsem se naraz přestěhovala do místa, ze kterého vlastně byli brněnští Němci vyháněni a tam to na mě úplně vypadlo. Já jsem pátrala po tom, co se tam stalo, proč to vypadá místo tak, jak to vypadá dneska. Takže většinou je to takovýhle jakýsi jako moment, který mě zarazí a potom mě nutí vlastně podniknout nějakou tu poměrně dlouhou rešeršní práci a najít si tam charaktery, na kterých lze ten příběh ukázat a vlastně mě nutí s tím žít další, většinou jsou to třeba 2-3 roky. Já jsem koukal, že vlastně minimálně tady u těch dvou hlavních knih vlastně obě vychází z nějaké skutečnosti, jako reality, u té jedné jste to zmínila. Je to pro vás hodně důležité, nebo si myslíte, že třeba v tom, co budete dělat dál, že si klidně ten nějaký příběh úplně vymyslíte, že tam nemusí být nějaký reálný základ, nebo je to pro vás to, co, k čemu se chcete věnovat?
je to pro mě důležité. Mám jako pocit, že určitě můžu psát jenom jako fikci, že lze to, dělám to v povídkách, v kratších útvarech, ale u těch věcí, které mě právě zaujmou a drží natolik, abych s nimi byla schopna trávit ty 2-3 roky, tak jsou to věci, které mě zaujmou především proto, že se staly a že sama s nimi mám jakýsi vnitřní problém nebo mě nutí vlastně se jimi zabývat, takže vychází to skutečně z té reality a myslím, že i v tom takhle budu pokračovat. Mm-hmm. Já bych se zeptal Pavla, ono se trochu asi doplňuje, protože jestli se nepletu, tak práva na jednu z vašich knih jsou koupená na filmování, byť tady ne vaší společnosti, ale to znamená, že se to asi dočkáme jak v filmové podobě. Ale Pavle, vás jsem se chtěl zeptat podobně vlastně na úvod u toho, jak jsou pro vás důležité příběhy těch filmů, kterým se potom vaše společnost věnuje. Je tam něco, co vy jako producent musíte cítit, že vás to zajímá, nebo sadíte čistě na to, že je to dobrý režisér, dobrý scenárista a věříte, že oni mají cit pro ten námět? No, musí to samozřejmě být dobrý příběh, to je jako mě poslední, vlastně když jsem vždycky, se mě lidi ptali, podle čeho si vybíráme filmy, tak vlastně je to kombinace mnoha faktorů, ale ten základ je prostě dobrý scénář. No. Pak samozřejmě zvažujete, jestli to má šanci prostě se to zafinancovat, jestli má šanci to prostě uspět na nějakém trhu, už teda komerčně nebo festivalovým, nebo prostě jako kam to vlastně chcete směřovat takový film. Jestli s tím člověkem chcete dělat, protože samozřejmě spousta zase, když si představíte, že se s někým trávíte 3 roky a může toho vystát, tak to taky asi není. Takže je to spousta faktorů, když se rozhodujete o tom, jestli dělat film, tak podle kterých se rozhodujete, a ten příběh nebo scénář jako je samozřejmě jako základ. A pro vás třeba je víc lákající, když ten příběh také stojí třeba na reálném základě, to znamená, že se to odehrává podle nějaké skutečné události, nebo je vám to jedno a stačí prostě, když má silný? Já myslím, že to je jedno, že stačí, že to se líní, když vlastně samozřejmě to lákavý, protože člověk tíhne k věcem, který zná, nebo ke kterým má nějaký vztah, takže třeba když jsme dostali scénář Andreje Sedláčkové Fairplay, který se odehrával v roce 83 a byl o dopingu, a tak to vlastně něco, co já jsem prožíval jako tehdy teenager, fandil jsem sportu a vlastně je to věc, kterou si pamatuju, která mě tehdy jako vlastně zasáhla nějakým způsobem, tak je to samozřejmě, k tomu má člověk osobní vztah, takže ho to jako zasáhne a zajímá se o to víc, ale taky jsme samozřejmě zvažovali hnedka, jestli se to dá prostě natočit za peníze, které jsme schopni sehnat, jestli prostě ten scénář je dostatečně dobrý a tak dále, a taky jsme jako váhali nějakou dobu, než jsme do toho šli. Stalo se vám někdy, že to bylo opačně, nebo co převládá, že vám lidé nosí náměty, nebo se stalo někdy, že vás něco zaujalo, říkal jste si, tohle by byl dobrý příběh a zadal jste ho nějakému tvůrci ke zpracování? No, pravda je taková, že ta nabídka je tak velká, že vlastně v podstatě odmítáme pořád scénáře. Takže většinou teda, většina z těch filmů, který jsme dělali, vznikla ze scénářů, který nám přinesli tvůrci, jakoby třeba minimálně první verzi. Jo. S lidmi, se kterými jsme dělali a děláme třeba další film, tak potom ta spolupráce už potom začíná dřív mnohem. To znamená, když děláme teď třeba čtvrtý film po Hraném slámu, tak už debatujeme o tom, vlastně, o čem by to mělo být. Teď nám vlastně Bohdan nám poslal třeba 3 různý náměty, na kterých jsme se neshodli, a teprve pak jsme si řekli, tohle je ono, napsal větší treatment, napsal potom první verzi scénáře, tam jakoby tam je v té fázi developmentu už přece jenom se snažíte už ovlivňovat výběry toho tématu s tím tvůrcem, protože ho znáte a víte, co udělal a víte, jakým způsobem pracuje, tak a chcete s ním dál dělat, tak chcete, aby prostě přišel s něčím, co vás bude bavit, takže už se tam jakoby zapojujete i do tohohle vlastně procesu. Ale jsou lidi, kteří, nebo jsou prostě scénáře, který jsme dostali prostě od lidí, prostě přinesli dobrý scénář jako Andrea Sedláčková, kterou jsme vlastně nedělali předtím film, a kolegyně vlastně přinesla tenhle scénář a líbilo se nám to a začali jsme na tom pracovat a ten scénář pak měl 18 verzí, jo, takže jako ještě neznamená, že odkud je ten scénář to je, že prostě pokud je na stole verze scénáře, že to ještě nebude trvat další 4 roky. Přečtete každý scénář, který vám přijde? Ne. Funguje tak, že se vlastně posílí, že by se měl, jakoby, pokud někdo oslovuje producenta, tak by měl samozřejmě, než pošle 100 stránkový scénář, třeba poslat
dvoustránkový námět nebo nějaký jako treatment nebo něco, co prostě vám řekne, o čem to je, kde se to odehrává, jaký jsou hlavní postavy, jestli to vůbec jakoby něco, co vás zajímá, protože samozřejmě ten stotránkový scénář vám leží na tom stole potom dva měsíce, když se k němu dostanete třeba, protože to není vaše priorita a tím co, když prostě vám přijde takhle krátký materiál, tak to přečtete a řeknete, to zní zajímavě, přečtu si ten scénář. Jste mě trochu uklidnil, já jsem čet, že šéfredaktor New Yorku na nějaké takové mnohem větší debatě řekl publiku, že kdokoliv, kdo má nějaký text, tak ať mu ho pošle, dal tam e-mailovou adresu a že on si to přečte a posoudí, jestli byste zasloužil publikaci. Z čehož mě pohledalo horko z té představy, že by to všechno číst. Ale samozřejmě, my jsme malá společnost a snažíme se, a nemáme teda jako ani prostředky, aby jsme zaměstnávali lidi, kteří by četli scénáře za nás a těch, jako zas toho není tolik, jo, že to jakoby, nechci to přehánět, ale teď jsme třeba zase poslední Bohdan Sláma, že jsme měli, máme partnera ve Francii, který s námi vlastně koprodukoval ten jeho předchozí film a vlastně jsem jako tak nějak jenom ze zvědavosti mu to poslal, jestli by ho to zajímalo a během 14 dnů vlastně přišla odpověď, že to přečetli dva jeho dramaturgové, napsali mu posudek, on říkal, já jsem to nečet, ale mám tady jeho posudky kladný, jdeme do toho. Takže takhle vlastně, to je velká společnost, to jsou prostě společnost, která produkovala teďkon Jacques Audiarda, ten film, co vyhrál v Cannes, to jsou prostě jako tam je to trošku jiný úrovni, nebo bohužel na to nemáme prostě. Děkuju. Jirko, mě by zajímalo u tebe, tam je důležitý zmínit, že ty nejsi vlastně jenom režisér divadelní, ale že vlastně si často vybíráš látku, kterou potom sám zpracováváš pro to divadlo. Z tohohle důvodu vlastně ten příběh, předpokládám, pro tebe je velice důležitý, nejenom z pohledu toho, že by někdo prostě připravil, napsal hru a ty by si ji jenom adaptoval. Proto by mě také zajímalo, jaký druh vlastně příběhů a ty si snažíš jakoby vybírat a zároveň, jestli cítíš při tom výběru nějaké limity toho divadelního prostředí a možností divadla pro jejich vyprávění. Jo, ano. No určitě, no. To vlastně z toho všechno i řek, jak to dělám. Mně nechodí scénáře jako Pavlovi a když mi někdo něco posílá, tak jsou to takový jako absurdní práce právě, jako hodně třeba životopisní o nějakých šílených lidech a tak. Často mě někdo nechá jako někde nějaký úplně ujetý vzpomínky nebo paměti, ale ve smyslu jsou to jako nedramatický, nedivadelní jako věci, ne v typu scénáře. No a ty příběhy, to je asi, jak říkala Kateřina, že jako je to vlastně hrozně moc, jako furt si něco zapisuješ, furt něco zaujme a najednou u něčeho se jako začneš prokopávat tomu hloubš a hloubš, protože tě to nějak zajímá, protože jsi v nějaký fázi, kdy jako zrovna to s tebou nějak rezonuje a takové věci většinou mám v hlavě hodně dlouho a vlastně myslím, že tady tu jako příběhovou databázi, do které teda výrazným zdrojem, aniž bych chtěl pochlebovat, respekt je, vlastně jednak krz jako hodně příběhový reportáže Petra Třešňáka, ale i ty kauzy, co dělá Hana Čápová a tak, kdysi, tak takhle vlastně Dechovku jsem, nebo Dobronín jsem vlastně objevil dost takhle, když jsem o tom jako věděl a takhle jako najednou zpracovaný v té reportáži. Z toho právě vyzní ten příběh natolik, že tě to zasáhne víc, nebo Zahradník René Mandis, prostě jste popisovali. Mimochodem, Pavle, mám scénář na toho Zahradníka. Jo. A ty to máš jenom podle názvu, ne? To děláš. Jsem jmenuje Zahradníkův rok, protože ten Čapek už je volný, tak jsem to. No. No, takže vlastně takhle jako na to čekáš a velmi podstatný moment je to, co říkáš, že ty jako způsoby vyprávění a hlavně způsoby jako diváckého vnímání, divácký percepce u těch jednotlivých v literatuře, u filmu i u divadla i vlastně v reportáži jsou jako hodně rozdílný, tak potom ten nápad tak jako čeká na to, kdy přijdou ideální podmínky a spojí se s nějakým jako zajímavým pro mě divadelním jako momentem originální divadelní komunikace, že vlastně mám takových příběhů hodně a čekám, kdy se udějou nějaké okolnosti okolo, kdy najednou tohle divadlo mi řekne a ono je to, já tam přinesu, jakože mě zajímá tohle a ono se to zrovna nějak sejde prostě s těma lidma tam nebo s momentem, ve kterém třeba to divadlo je, anebo se to najednou potká s 105, protože nás zajímá nějaká linie, nebo se to potká s nějakým prostorem, Vista Baráčínská Richta, že to vlastně čeká na takovou jako podanou ruku z druhé strany. A která vlastně, která jako
nabídne způsob, jak ten příběh podat divadelně, no, protože tam to většinou nejde tolik po té naraci, jako myslím třeba v těch ostatních tady uměleckých žánrech. No. A stalo se ti třeba, že tě zaujala nějaká událost současná nebo historická a zjistil jsi při přípravách, že to prostě nejde udělat, jakože to nejde přenést do toho divadelního prostoru? No, hrozně často. Hrozně často to je... To jsou ty věci, které si potom člověk tak jako nechá... Ne, že bych si úplně řekl, tak tohle jako na divadlo nejde, i když jo, někde dojdu, že mám pocit, že to je prostě daleko víc filmový a třeba se o tom bavím s někým jiným, nebo na tom děláme někde jinde, nebo je to prostě nějakým způsobem televizní, nebo je to přesně jako spíš na literaturu, to se asi stává. Ale jako u látek, který mě hodně zaujmou, tak většinou přijdu na nějaký jako oblouk kolem toho samotného příběhu, který jako to zasazuje do právě jako výhodnosti té divadelní komunikace. No. Nebo vlastně to mě na tom hodně baví, když jsou to jako látky, které vlastně jsou spíš jako, že si řekneš, to je jako Star Wars, to je prostě na hodně efektní film a teď mě docela baví, jako jestli to divadlo má nějaký způsob, jak s tím jako naložit. No. Že proto asi ani nedělám moc ty divadelní texty, protože tam těch obtíží moc není a jak nejsem úplně jako interpretační typ, ale spíš asi autorský, tak vlastně ani to nečtu, tu dramatickou literaturu. A přesně to není úplně častý v tom českém divadle, ale už to děláš jakoby dlouho, to znamená, že předpokládám, že tam je nějaký i vývoj u těch diváků. Měl si dojem, že na začátku ty diváci jsou trochu jakoby ve větším očekávání, jak je možné, že se někdo nevěnuje Shakespeareovi, ale tomu, co se dělo v Dobroníně, nebo když jste dělali Péráka, nebo něco podobného. No, musím říct, že osobně jsem to tak necítil nikdy a vlastně jsem se tím setkal až tady jako v Praze při studiu na demo a tak, že to je jakoby něco alternativnějšího a že to je jako nějaký jiný proud divadla, ale on nutno říct, že on tady je vlastně jako dřív daleko, než vůbec vzniklo písmo, jo, mám pocit, nebo prostě než se začala jako dramatická literatura nebo nějaký klasicistní dramata francouzského typu, jo, to jako divadlo, jako nějaká potřeba totální jako po komunikaci, prostě po sdělování a po sdílení v nějakém prostoru tady určitě byla dřív než literatura, takže já to beru spíš jako takový jakýsi hlavní proud, ale je pravda, že my jsme natolik přijali v tom evropském prostoru tu literární tradici, to, že se inscenuje drama jako literární dramatický text, tak, nebo útvar vlastně, tak jsme to naprosto přijali, tam hraje roli národní obrození, že a spoustu věcí, aby jsme měli svůj text prostě a ne německý, že se na tohle trochu zapomnělo, ale byly tady vždycky tady bylo jako Osvobozený divadlo, jeho Forbíny nebo Ypsilonka, nebo jako nějaký divadla, který neinscenovali texty, ale vlastně zabývali se spíš tématama a, nebo vůbec jako přistupovali k tomu divadlu neinterpretačně. Čili já to tak vnitřně úplně necítím a vím, že to je jako pro mě jediná možná cesta a není to žádný jako vymezování se vůči ničemu. Mm-hmm. Díky. Petře, ty máš vlastně, ty, když vybíráš text nebo příběh, kterému se budeš věnovat, tak na rozdíl vlastně od všech ostatních se musíš opravdu striktně držet toho, co je jakoby realita, co je skutečnost. Zajímalo by mě, jestli tě to nějakým způsobem limituje při hledání těch příběhů, nebo jestli to naopak vnímáš jako velkou výhodu, že vlastně můžeš bezprostředně reagovat na to, co se někde odehraje, co jsou ty motivace zároveň pro tebe, aby jsi měl chuť se tomu příběhu věnovat, popsat ho. Ono je asi těžký říct limitace, co je nějaké dlouhodobý formování, že já už jsem dneska tím tak jako vytvarovaný tou profesí, že vlastně ani jiným způsobem úplně moc neuvažuju, nebo jenom zřídka, že by mě napadaly vysloveně nějaký fiktivní náměty, který bych třeba rád zpracoval, takže já si vlastně, jak tady všichni mluvíte, hodně uvědomuji, že to médium a nějaký jeho jako parametry a zákonitosti opravdu tu práci nějak tvarujou, jo, a k té mojí nebo naší, kromě toho, že píšeme o věcech, v ideálním případě o věcech, které se skutečně staly a nebo dějou, tak patří i jistá rychlost, obzvlášť teda v dnešní době, kdy ty média se hodně zrychlily s internetem a s nějakou jejich krizí v této souvislosti, takže my prostě ten časopis jako musíme každý týden popsat. A o tom, co se bude psát, se občas rozhodujeme velmi rychle, jako v řádu nějakých hodin nebo v nejlepším případě dní. A já si vlastně uvědomuji, že takový ty jako větší příběhy nebo příběhy, který třeba mám rád, který se mi někdy povedlo napsat, tak jsou zpravidla ty, které ve mně nějakou dobu už jako ležejí a pak si jako najdou takovou vhodnou chvilku na zpracování a v tom je respekt výborný, že člověku jako na to dá nějaký čas.
a i třeba jistou možnost jako chvíli v tom tápat a přemýšlet, o čem to vlastně bude a nechat ten příběh, aby se vyvinul sám. Ale to, na co jsi se ptal, že na tu realitu, tak já jsem takový jako fanoušek reality, takže mě nějak, jako samozřejmě, že si člověk občas přeje, aby to třeba dopadlo nějak, protože by to bylo lepší, kdyby, až to budem číst, tak by to bylo jako větší vzrušo, než když to dopadne takhle, ale v zásadě jsem takový jako smířený s tím, že ten život to musí nějak napsat a já to musím jenom jako obsat potom, no. A jaký druh těch příběhů tě baví teda nejvíc? Co je taková ta, jsou to konkrétní příběhy lidí, kde zachycuješ nějaký jejich osud, většinou teda v tom případě většinou tíživý osud, nebo je to nějaký zachytávání třeba proměn přístupu k nějakému společenskému jevu? Myslím si, že v tom jsou obě ty hlediska, že obě hraje roli. Já mám nějakou takovou vnitřní vášeň pro mezní situace, ačkoliv jsem nikdy neskákal padákem a autem jezdím docela pomalu, tak mě jako baví příběhy lidí, kteří se ocitli na nějaký takový hraně, jo, často v souvislosti se zdravím nebo rodinnou situací nebo něčím podobným. A ty hraniční situace mají jako jistou výhodu v tom, že vždycky je v nich nějaká nejednoznačnost, že to nemá jako jasný řešení, mělo by to být takhle, protože vždycky tam zůstává něco, co bude těžký, takže ty příběhy někdy jsou těžký. Když jsem tak jako přemýšlel, proč mě to baví vyprávět, tak je to hodně proto, že lidi, kteří jsou v situacích tohoto typu, tak jsou autentický, což je taková vlastnost v komunikaci, která není vždycky běžná v dnešní době. Jsou hodně otevřený a hodně takový jako pravý, takže to mě nějak vnitřně láká. A obvykle ten příběh samozřejmě funguje ve chvíli, kdy rezonuje s nějakou společenskou, s nějakým společenským fenoménem, který třeba v ideálním případě by se měl posunout k lepšímu stavu, nebo to prostě jako má to takovou společenskou nohu, že toto naše společnost ještě neřeší dobře a bylo by dobrý, kdyby si to uvědomila a posunula to, protože pak je to takové jako ideální, vlastně ideální tvar, jo, pro ten novinářský příběh. Když jsme tady naťukli v těch ostatních případech, sbíráš nějakou inspiraci v tom, že ti třeba někdo pošle e-mailem nápad, příběh a ty ho potom zpracuješ, nebo většinou jdeš po vlastních příbězích? No, občas se to děje. Jak už jsem zmiňoval tu rychlost, tak jako samozřejmě jistou obrovskou výhodou a zásadní nevýhodou dnešní žurnalistiky je internet. A ta výhoda je asi jako všem jasná, to znamená, že se dá napsat celkem o čemkoliv ve velmi krátké době. A z mý osobní zkušenosti ale vyplývá, že internet, co by zdroj nápadů a co by zdroj informací, má nějaké omezení, že ty skutečně jako nejživější a nejlepší věci člověk, nebo aspoň v mý jako praxi to tak funguje, nakonec napíše tak, že se takhle někde s někým potká a ten mu říká, že slyšel jsem nějakou šílenou věc, a nebo skvělou věc, nebo něco takového a vám to jako leží nějakou dobu v hlavě a pak si to najde jako nějaký tvar pro to psaní, no. Občas jsou to i jako náměty, kterými pošle nějaký čtenář, ale vlastně většinu věcí, které mě hodně bavilo dělat, mi opravdu někdy někdo někde řek, jako živej někde večer u kafe. Tak jsi si asi vzpomněl, jak jsme, čtete, neštete, vlastně ty si myslím, že objevitel, že tak trochu dám do uvozovek toho textu, který nám napsala ta vdova s tím, co zažívala. My jsme to potom měli vlastně jako téma. To je jeden z mála vlastně textů, který já si vybavuju, že nám přišel vlastně jako nám někdo přeposlal, to se budeš pamatovat lépe, nějaký její známý, a pak jsme to jako využili de facto, že ona ho sama dodělala. Je to tak? Je to tak a ono se to ani vlastně tak moc dodělat nemuselo, protože já tam jsem se hodně naučil, protože jak jsem mluvil o tom, že a Pavel s tím taky bude mít spoustu zkušeností, že člověku chodí spousta věcí. Napsal jsem tady svůj komentář k situaci uprchlíků v Německu a chtěl bych to u vás otisknout. A teďka, to znáš asi líp než já, a teďka samozřejmě upřímně řečeno, jako podstatná část těch věcí člověk velmi brzo zjistí, že to asi tisknout nebude, což je tak nějak přirozený prostě, protože se snažíme spíš psát věci sami a tak. A já si pamatuju jako jistou takovou jako znuděnou nedůvěru, s kterou jsem rozečítal ten článek nějaký paní, která nám poslala svůj příběh vdovy po roce od úmrtí manžela.
A jak jsem se jí potom v duchu, možná ani ne v duchu, já jsem jí to i pak snad napsal, omlouval, protože ten článek byl skvělý, ona má nějaký úžasný přirozený talent psát a píše tak jako hodně v krátkých větách, fakticky jako příjemně a zároveň velmi vtahujícně, takže to byl jeden ze vzácných případů, kdy přišel skoro hotovej skvělý text takhle zvenku na základ nějaký životní zkušenosti. Já jsem si říkal, že my bychom asi byli schopni úplně s přehledem odmítnout, kdyby nám poslal někdo něco jako Harryho Pottera, prostě, protože bychom se tam nepřečetli. Obávám se. Což by mě tak napadá, když byste vlastně posílali nějakou svoji první práci, jak bylo vůbec těžký s ní uspět u vydavatelů? Jako šla jste přes právě silný příběh nebo přes nějakou známost, že vám někdo poradil, jak postupovat, nebo jak by se s tím začala? Já jsem měla velké štěstí, že jsem právě nemusela klepat na ty dveře a posílat rukopisy, že vlastně tím, že v Brně je úzký kruh lidí, kteří se jako o literaturu zajímají a stýkají se pravidelně na akcích, tak se vědělo, kdo píše, co zhruba tak dělá a tak, takže jsem byla vlastně vyzvána k tomu, abych ten rukopis poslala v prvním i v dalším případě. A to myslím, že bylo teda velké štěstí, protože opravdu vlastně nevím, jestli bych třeba jako možná bych poslala, ale potom už bych nikdy asi neudělala ten druhý mail, že bych jako psala tak co, proč mi neodpovídáte, co si o tom myslíte. Takže tuhle situaci jsem nemusela vlastně nějak překolenout a to bylo dobře, protože potom vlastně s tím zájmem se sami ozvali, přidělili mi redaktorku, začali jsme spolupracovat a ta cesta prostě probíhala až doteď. Jenom jestli ještě můžu podotknout něco k tomu, co říkal pan Petr před chvilkou, tak ty příběhy jsou někdy strašně zajímavé. Mně taky přichází příběhy od čtenářů, které kolikrát si říkám, že by stály moc za zpracování. Ale dost často mě přicházejí příběhy ty, které už jsem jako trochu napsala, že třeba mám spoustu případů Gerd Schnirr, teďka od toho roku 2009 jich je nespočet, anebo taky reakce na Žítkovské bohyně, kde mnoho lidí teda vlastně dělá spoustu podobných věcí, anebo zná někoho, kdo dělá podobné věci, tak se mi to vrací teda. To se vám asi možná stává taky, že? No, tak teď jste mi úplně připomněla něco, co se mi stává často. To sice, že lidi mají jako občas pocit, že jsem nějaký domácí lékař. Takže mi přijde, jestli už jsem třeba psal něco o anorexii. A já říkám, já jim píšu jako, no, ale o tom se tak celkem píše všude, tak jestli jako děje se něco, nebo, no to ne, ale že to je jako zajímavý, že lidi mají prostě pocit, že jakákoliv choroba jako je hodna zpracování, což ne vždycky je pravda, no. Já jsem takovou zajímavou příhodu z Fairplay, když jsme byli v Los Angeles, když byl Fairplay vybrán za Českou republiku na Oscara, tak jsme tam měli projekce a přišla tam paní atletka, která trénovala s Janou Kratochvílovou a říkala, to je můj příběh, já jsem takhle přesně začali mi dávat anabolika, já jsem odmítla a oni mě vyhodili a já jsem emigrovala. Jsem si říkal, výborně, tak... Až když vás teda nežalovala, jako, že jste ukradli příběh. Já jsem ráda, že jsme to natočili. Když se to mimochodem totiž stalo, že my jsme, já už si nepamatuju, jaký text to byl, když jsme něco popsali a ozvala se nějaká dáma, že nás bojí žalovat, protože to je její příběh, který my jsme ji ukradli. Samozřejmě jsme nikdy v životě ani neslyšeli, asi třikrát vyrožovala soudem a pak to neudělala, tak naštěstí teda. Ale stalo se vám to někdy u nějakého jiného příběhu, že by třeba chtěl někdo reagovat, že to byla jeho, buď to, že to je o něm, nebo že to je nějaký podobné téma, které... Ne, nám se nestalo, ale je fakt, že vlastně, když jsme setkali jsme se s tím vlastně jakoby s požadavkem, když jsme nám podařili nějaký film dát do zahraniční distribuce, tak tam ty podmínky potom samozřejmě přitvrzují. A jeden z těch požadavků je pojištění, který se mu říká error and omission, a tam se musíte pojistit, prostě musí se udělat průzkum, jestli nějaký takový příběh někde už nebyl publikován, opravdu, co se týká názvu, příběhu, prostě opravdu se dělá důkladný průzkum. To je požadavek, který je v zásadě pro americkou distribuci, ale některý ty distributoři už to mají třeba i v Evropě, že pokud ten film jako chtějí vzít, tak jako se musí udělat takovýhle, musí se to pojistit, stojí to vlastně balík. Takže jste prošli naštěstí. Ale když jste zmínil třeba to zahraničí, tam mě vlastně napadá, jak je nějak odlišné podle vás vnímání těch příběhů v cizině a tady? Nebo jsou prostě témata, která jsou univerzální a není třeba co dodávat? Já si pamatuju úplně kdysi, kdy se o tom mluvilo, když dostal Oscara Kolia, tak nakolik je odlišnost prostě nějakých vnímání nějakých příběhů prostě ve východě a západě? No, jsou samozřejmě témata, které jsou univerzální, to je jasný, ale to vnímání je posunutý, protože prostě ty lidi, kteří žili tam a nezažili to, co my jsme zažili tady, tak věci víme trošku jinak. Řešíme tady trošku jiný témata, než prostě řeší v západní Evropě, než se řeší ve státech. S tímhle jsme
třeba měli, vlastně jsme narazili trošku, když jsme dělali venkovskýho učitele s Bohdanem Slámou, tak vlastně tohle téma, který tehdy v roce 2008, ještě tady v Čechách si myslím, jakoby takhle jako homosexualita tímhle způsobem zobrazená nebyla, tak vlastně v zahraničí to bylo takový jako, jo, fajn, ale trošku už jsme to viděli několikrát, jo. Což si vlastně člověk neuvědomí, když vybírá to téma, něco, co prostě mu přijde, že je udělaný nějakým způsobem nově, tak potom vás to jako překvapí, nebo pochopíte to jako, že to prostě tam přece jenom je něco, co prostě není úplně jako novátorskýho, co prostě prorazí, co třeba už štěstí fungovalo, protože tam to prostě tam bylo autentický, bylo to prostě jako univerzální příběh, tak tímhle způsobem to prostě najednou jako by mělo to takový jako drobnej, chyběl tomu ten kousek, co prostě mělo třeba štěstí. A když dostáváte náměty a rozhodnete se je potom zpracovávat, přemýšlíte automaticky, jestli to má šanci v cizině, nebo primárně myslíte na ten český trh? No, primárně myslím, jestli se mi to líbí. A pak jako člověk přemýšlí, jestli se to bude líbit víc v Čechách, nebo... Ale my děláme opravdu tak jako artový filmy, takže vlastně jako člověk automaticky jako na to domácí publikum si říká, no tak 30 tisíc diváků třeba to uvidí. Nebo 40, nebo 50, to jako vlastně není žádný velký rozdíl, to prostě stejně. Jako by to financování musíte se na někde jde. A u těch knih, když, protože třeba zmínit, že vlastně ty vaše knihy jsou překládány taky do cizích jazyků, setkáváte se třeba, když máte třeba nějakou debatu v cizině, nebo s vámi někdy udělá rozhovor, že třeba ti lidé akcentují, nebo se ptají na jiné pasáže třeba těch knih, že tam vnímáte nějakou odlišnost přístupu k těm příběhům, nebo myslíte, že to je úplně to samé, jestli to je prostě české publikum nebo zahraniční? Mně se Gerta Schneider přeložila do dvou jazyků a Žítkovské bohyně do 13 jazyků, takže víc jezdím s těmi žítkovskými bohyněmi. A tam, protože tedy je to téma jako té esoteriky a potom třeba historie, která je spojená postkomunistickým státům, tak tam jsou ty otázky úplně totožné. Tam je to skutečně na otázku zneužívání psychiatrické péče, dost často teda padají tyto otázky, anebo ty jako esoterické věci a to, kde se dá najít ta podobnost mezi typy žen, jako byly bohyně, mezi českými bohyněmi nebo ukrajinskými vidunkami, polskými šeptuchami, a vlastně takhle se ukazuje, že v každém tom státě mají nějakou takovouhle skupinu, nebo měli takovou skupinu žen, která něco podobného dělala. Takže ty otázky jsou úplně stejné. U Gerty Schnirch vlastně v italštině, maďarštině a němčině, kde taky často s tím jezdím, tak tam jsou ty otázky zase z té jako protilehlé strany, anebo se snaží vlastně najít tam paralelu mezi těmi svými zkušenostmi. Takže tak půl na půl. Ale myslím, že to je specifická záležitost třeba u těch bohyní. Tyhle dvě témata, jinak u ostatní kolegové by určitě řekli, že ty pohledy z druhé strany nebo z jiné strany jsou pro ně zajímavé a často překvapivé a docela často, když jsme na nějakých festivalech literárních, tak to právě konfrontujeme a někdy je to docela sranda. A když se bavíme o těch knihách, vy jste někdy sfilmovali nějakou knihu nebo ne? Případně si byste měli... Aloise Nebla jsme dělali. Aloise Nebla, ano. A chtěli byste nějakou takovou další knížku třeba udělat? Nebo... nebo knížku, jo, ale... ne, komiks. Ne, my jsme to, tak to byla jako speciální, byl fakt takový zvláštní projekt, nebo speciální projekt, extrémně těžký. Tak jsem řekl, že od té doby žádný další animovaný celovečerní film dělat nebudu, ale no, teď právě jsme se bavili s Kateřinou, my jsme koupili práva k Dějinám světla. Mm-hmm. Takže teď vlastně se snažíme to připravit k adaptaci. Mm-hmm. A to je úplně na začátku, nebo už? To je úplně na začátku, no. To je úplně na začátku a je to těžký už jenom ta samotná adaptace, takže s tím zápasíme. A už víte třeba takhle na začátku, kdo to bude točit? Tak? Jo, kdo to bude točit, no. Chtěli jsme to, přišel s tím za mnou Tomáš Luňák, který právě dělal Aloise Nebla, že by ho to zajímalo, takže jsme se vlastně dohodli s Honzou Němcem, který napsal tu předlohu a ten nám teda poskyt práva a teď začínáme pracovat na tom. To znamená, když jsem četl tu knižku, tak jsem si přesně říkal, kdo to sfilmuje. Protože to se úplně nabízelo, tak to jsem zvědavý. A takhle asi na začátku se nedá říct, jakým časovým horizontu by to mohlo... Jste tady zrovna přesně nerozvět na tu debatu, co jsme měli s Kateřinou. No, je to prostě horizont třeba 5 let. No. Je to jako, my jsme třeba Nebla jsme dělali. A to bylo extrémně rychlý, to jsem teda říkal, že to vlastně neuvěřitelná rychlost. Já jsem dělal nějakou přednášku na to, jak to vlastně, jsem si uvědomil, jak to šlo všechno strašně rychle a trvalo to 6 let v premiéře.
5,5 roku premiéře vlastně od té doby, co jsme koupili práva na Nebla, tak a to opravdu šlo jedno za druhým, jako všechno se nám dařilo, prostě dostali jsme opravdu jako, a byl to teda animovaný film, takže tam je to jako dlouho i dlouhý, jo. Což u normálního filmu třeba si říkáme, že potřebujeme od finálního scénáře, potřebujeme třeba rok na financování a potom se ten film dá jako za rok natočit, se stříhat a uvést do kino, takže to jsou prostě třeba 2 roky, když je hotový scénář, takže jako se jde teda s tím pracovat, tak je to 2 roky do premiéry minimálně, jo. A pak tak se bude stát, že se vám to nepodaří, to financování, takže prostě s tím trávíte v průměru prostě 3, 4, 5 let s každým projektem. A Jirko, vlastně by mě zajímala i u tebe ta časová příprava, ta náročnost, předpokládám samozřejmě, že to je případ od případu, ale vy se mluvili třeba o té Dechovce, protože jsi zmínil, jaký tam byl ten odčetl text v Respektu Pak už jsem nic jiného nedělal. Pak jsem si předplatil Respekt a odsud dělám divadlo. Ne. Jak to potom postupuje? No, to je jako na roky prostě nějakýho, někdy je to okamžitý, jako některé věci vzniknou, že něco rozeskouším a 14 dní před premiérou s tím, že to vůbec nefunguje divadelně, jak bych chtěl, a vznikne jako úplně něco jiného, a takhle vzniklo hrozně moc věcí, Černá díra, hodně věcí jako v disku, ty mašiny vlastně, jako spoustu věcí vznikly najednou z toho, že nefunguje to, co je, a naopak to jako vyvrhlo něco, co zajímá ty lidi, kteří to dělají daleko víc. Ale ta Dechovka, zrovna ten Dobroní, to bylo, jako já jsem o tom věděl už hrozně dávno od babičky, taky jsme vyřazen z Jihlavy, tak jsme tam jako jezdili do Dobronína hrát divadlo ještě na střední škole, tak o tom jsem nějak věděl, ale nějak jsem to jako, nějak se to jako neuhnízdilo, a vlastně ten článek Hany Čápový byl takovým jako iniciátorem, si pamatuju, že jsem ho četl ve Finsku dokonce, vidíš. A začal jsem se o to zajímat víc, a tím, že jsem jako nějak jezdil do téhle, znal jsem tam nějaký lidi, jak jsem se začal jako vyptávat, a pak jako, pak je to v období té rešerše, no, který asi třeba Kateřina má taky jako takový dost čílený, protože člověk čím víc narazí samozřejmě na prameny, tak ho to jenom posílá dál a dál a dál, a najednou se začne zajímat o něco vlastně úplně jiného, než původně chtěl, protože tam zjišťuje, furt to někam jako navádí. To je trochu, myslím, jako pro nás ta obrovská výhoda toho internetu, že dřív to fakt znamenalo prostě jít do Národního filmového archivu a zjišťovat, jestli by ti za poplatek nepustili náhodou tuhle kopii toho, jít do jedné knihovny, která je bohužel jenom někde, prostě nevím, Centre Pompidou nebo někde, a zjišťovat si, což z hodnosti byl zrovna třeba ten Belias, jakože to zjednodušení těch rešerší, když pominu to, že musíš jako projít tím balastem samozřejmě strašným, tak je jako neuvěřitelný. Ale zároveň o tom trošku jak přemýšlím, jak vás poslouchám, jak samozřejmě kdykoliv jdete s nějakým tématem, tak se ozývají lidi, kteří mají ten stejný příběh nebo podobný. Že to je trošku taky průser toho internetu a té rychlosti samozřejmě, a toho zbanalizování jako vážného a nevážného a podstatného a nepodstatného, je v tom, že z toho jednoho konkrétního příběhu, který jako prostě se týká jednoho osudu nějakého konkrétního, tak tam dojde k tomu stematizování velmi rychle dneska, a vlastně to strašně jako z povrchní mám pocit jako ten přístup čtenářů, diváku, filmu, divadla, čemukoliv, prostě od začátku rovnou, jo. Takže prostě Gerta Schnirch je jako téma odsunu a konec vlastně, a to jako to zúžení, který než k tomu dojdu třeba k té knižce, než se to je obrovský, a myslím, že to je jako problém toho, co vlastně dneska ten příběh je a co od toho chceme, jo. Protože když se podíváme na Postbellum a na Paměť národa, tak to je prostě příběh vedle příběhu tak neuvěřitelně silný, že každý z něj je prostě na knížku, na film, jako na cokoliv, jo. Ale tím, že je to stematizovaný nějak vlastně, tak je prostě vesnický učitel o homosexualitě a problémech toho, a už to najednou, víš, dostává úplně jako jiný rozměr. A najít v tomhle tom opravdu jako zajímavý originální příběh je potíž, protože zjistíš, že prostě všichni žijeme v nějakým tržním mechanismu, a příběh je prostě jako produkt jako cokoliv jiného, a každý chce něco, co je jako kontroverzní, originální nebo něco, aby to mělo šanci na nějakou zajímavost, jo. Takže ten internet je tímhletím zavalený, a ty vlastně se musíš furt jako odvalovat při těch rešerších, spíš jako a odsouvat, a bejt si furt jistý tomu, že věřit tomu, že to, co tam bylo na začátku, co jako tebe osobně dostalo, tak má cenu. Takže já mám takový furt neustále, to se vracím teda velmi širokým obloukem k té otázce, že při těch třeba 5 letech, co jsem přemýšlel nad Dechovkou, tak jsem se musel jako furt přesvědčovat, že vlastně to jako má smysl, že už že jako to je originální, nebo že to pro mě má nějaký význam, že prostě tam jsou nějaký kořeny toho, když jsem se to poprvé dozvěděl, tak to prostě silný bylo. A že ten prvotní impuls se musím jako snažit dostat tam zpátky, no. A šlo to hrozně složitým obloukem přes právě jako příběhy postav z té vesnice, protože
je hrozně zajímavý, že ta vesnice byla furt komunistická v té době před třema rokama. Od roku 45 vedle je ta kamená, která byla jako, která dostala ten titul SS vesničky a byl tam ten dobrý starosta. Byl si takový vlastně složitý příběh, ale který se na těch 90. letech ukázal úplně parádně, jo, respektive po vstupu do Unie, to bylo skvělý, protože ty stejný lidi tam furt byli. A to, co ten objev toho hromadního hrobu udělal na těch konkrétních příbězích, bylo skvělý. Nebo jako šíleně skvělý, jako v hrozným jako zvrácím slova smyslu, protože to je fakt nádherná vesnička, perfektně čerpající evropský fondy. A fakt uklizená a prostě parádní, a ten starosta byl vlastně charismatický člověk a ta zvrácenost prostě vůbec nebyla jako prvoplánová, bylo to velmi složitý a to, že ten inspektor jako vlastně myslím první z těch, co se těma kauzama zabývali, udělal ten odkryv horniny, což je hrozně těžký sehnat na to povolení a tak, tak skutečně jako odkryl nějakou vrstvu v té vesnici, v těch lidech a bylo zajímavý prostě tak jako geologicky postupovat těma vrstvama níž, skoro jako paralelně s tím, jak ten odkryv probíhal. No ale když jsem se v tom takhle zabýval v té přítomnosti, jak se ukázalo přesně, že třeba na filmy to skvělý, mám pocit, jako do dneška, jako že tam je hrozně moc postav, kterých se můžeš chytnout, jak to udělat jako z minulosti, z přítomnosti různě. Ale furt to jako nebylo ono a pak si fakt pamatuju, že jsem se najednou uvědomil, že se to jako dělo furt všechno v tom stejném sále a že to je vlastně jako příběh toho prostoru, nikoli jako kohokoliv z těch lidí. A příběh těch lidí, kteří v tom sále prostě seděli, kteří tam byli v tom roce 2012-45 a kteří tam byli třeba v tom roce 22. No a v tu chvíli to najednou jede hrozně rychle, protože všechno to, co jsi o tom do té doby zjistil, začne zapadat a ty zjistíš, to musí být sál, který je podobný jako tam, to znamená sokolovna, která má u sebe hospodu, to znamená ty diváci musí být jako součástí toho a pak už to jako jede samospádem. No. A u některé látky, u některého příběhu k tomuhle momentu dojde a u některého prostě ne a furt tak jako visí. A ty, když se koukám vlastně na některé ty tvoje aktivity, ty představení, tak tam často hraje nějakou roli vlastně ta naše minulost. Je to pro tebe důležitý jako v hledání a tvoje jakoby vnitřní chápání té minulosti, že to je jako téma ta minulost sama, nebo je to prostě jenom příběh, který tě něčím zaujal a nějaký vyrovnávání s tím, co tady bylo pro tebe, není tak úplně důležitý jako asi osud těch lidí a vyprávění toho příběhu? No, já ti už sám nevím, protože jsem na to jako tolikrát odpovídal do nějakých jako časopisů, že mám přesně pocit, že se z toho stává potom to stematizování a že propadám takovému tomu, že z toho, já tomu říkám jako časopisecký téma, víš, že přesně prostě článek jako o čemkoliv, teď nic nenapadá samozřejmě, ale jako článek o anorexii může být vlastně jako strašně silný, protože najdeš nějaký konkrétní lidský osud, ale vlastně takhle by si řekl, že to je časopisecký téma, protože už to bylo tolikrát traktovaný, když zrovna není žádný výročí a není o čem psát, tak vlastně se to jako nasadí takhle něco. A nevím, jestli jsem sám nepropadl tomu dojmu, že vlastně jako mě ta historie zajímá a že to je důležitý, ale to jsou jako to je třeba Péra Kadechovka, pak je spoustu jiných věcí, které se toho vůbec netýkají, takže spíš myslím, že tam je nějaký fakt osobní zaujetí. A samozřejmě, že mám pocit, že jako to divadlo je extrémně výhodný prostředek, protože prostě s těma živýma lidma a jako prostě komunikuje jenom v té přítomnosti, kdy se to děje. Není to přenosný časově kamkoliv jinam. Tak mám pocit, že to je skvělý na zkoumání přesně těchto těch jako historických momentů, jak by se vlastně člověk zachoval, že to je ten divadlo jako simulace, že to skutečně může nasimulovat ty podmínky, je vlastně dobrý. To, co ukazoval Ondřej Hrab, že ta Lola Arias, ten 17. listopad a princip použití toho klíčování je vlastně, mám pocit, doslovný přenesení jako zhmotnění té metafory divadelní, že vlastně ono to skutečně jede jenom v přítomnosti a může to simulovat vlastně cokoliv. Takže jasně, no, tak dojdeš k tomu a říkáš si, jak bys se jako zachoval ty, jak bys obstál, co bys dělal, jako, jak bys jednal a snažíš se takhle to najednou rozebrat a zjistíš, že ty jednotlivý příběhy lidí, který to zlomilo na tuhle stranu nebo na tuhle, jsou vlastně hrozně zajímavý. No. Vy jste to představení hráli přímo v místě potom. Dá se říct, jestli reakce toho publika na ten příběh je jiná u lidí, kterých se to týká minimálně místně a těch, kteří jdou prostě klasicky jenom do divadla nebo na představení? Jo, jako zase taková divadelní floskule je, že každý představení je jiný a že vždycky je to jiný, že jiný jsou diváci. Pravda je, že prostě ještě nějak vystavený, tak jako reagují většinou na podobných místech, ale asi u Dechovky jsem nejvíc jako zažil skutečně jako tak výrazně odlišný reakce podle toho, kde se to hrálo. A i sám jako na sobě jsem vždycky fyzicky cítil se nějak úplně jinak a zvláštně, když jsme přijeli do toho do Bronína, tak to byla prostě rutina, festival dokumentů, stejně jsem si říkal, tam přijdou kamarádi prostě z toho. A přišlo tam asi 70 lidí z té vesnice a najednou se to mělo spustit a já to svítím a zvučím a zjistil jsem, že se úplně klepu a že mám jako to, jako fyzicky jsem se přistihl, že vlastně to na mě fakt má dopad.
A najednou mi přišlo každý to slovo, vlastně proč jsme to jako udělali takhle, proč vlastně o tom mluvíme takhle, proč je to jako dobrodín vlastně. Musel jsem si zase zpětně dostávat k těm jako momentům při tom, když jsme to dělali, proč jsem k tomu došel. A bylo mi z toho hrozně jako nepříjemně vlastně. Měl jsem pocit, že jako nakládáme nějak neeticky s něčím, co nám nepřísluší. A pak byla diskuze a tato země úplně sundala, protože byla perfektní, že tam zaznělo všechno, co jsem čekal, že jako proč to asi otvíráme a že už je to pro ně hotový. Já jsem si vlastně znova uvědomil až na nich, že mi tam, jako že mě nezajímalo to odkrývání tabu, protože mám pocit, že už to tabu žádný není, že přesně už to prošlo úplně všim, či mohlo. A že mě tam spíš zajímal prostě ten přímý kontakt s těma lidma, nějaký jako dopad viny nebo neviny, jestli je vůbec možné jako dosáhnout tím divadlem. A z té diskuze mě to hrozně uklidnilo, protože samozřejmě zúčastnili se toho lidi, kteří na to chtěli přijít a kteří to chtěli vidět. Ty, kteří nechtěli, tak odcházeli v průběhu a nebo nešli na tu diskuzi. A ty lidi, kteří jsme i konkrétně zvali, toho starostu, který byl tehdy starosta, tak ty nepřišli vůbec. Čili zase bylo to v určitým jako názorovým výseku a vlastně tam byla jako příjemná atmosféra. Ale jako jo, ty reakce byly jiný, oni to cítili jako, že jsme samozřejmě zvenku, jak se tomu můžeme věnovat a tak. A asi nejzajímavější bylo, že jsme to hráli v Brémách v Německu, a ještě to budeme hrát v Mnichově, to jsem taky zvědavý. A tam bylo čistě jako německojazyčný publikum, ale pak jsem posléze zjistil, že skoro všichni jsou tak trošku dvojazyční, protože mají nějakou minulost a prostě měli nějakého předka, který mluvil česky. A Tam ty reakce byly jako diametrálně odlišné. Tam se jako reagovali na jiných místech, potlesky tam zaznívaly na jiných místech a tak. A líbilo se to. Jo, jo, a to bylo, no, to jsou až takové jako dojemné reakce. Petře, mě by zajímala jedna věc. Ty když vlastně píšeš tak ty příběhy těch lidí, tak s nimi samozřejmě musíš mluvit. A je to lepší. A často se věnuješ věcem, o kterých by člověk nejradši vůbec nemluvil, natabene se na ně vůbec neptal, abych zmínil nějaký ten úplně extrémní případ, to znamená třeba rodiče, kterým umírají děti. A jak se takovou, zaprvé, jak je vůbec možné, že ty lidé o tom chtějí vyprávět, jaká je ta tvoje zkušenost a proč, a jak se ti to potom jako takovou chvilku jako zpracovává, když s těmi lidmi o tom mluvíš? Úplně nejextrémnější případ tohohle druhu, já to trošku zlehčím, jestli můžu, jo. Byl, když jsem se rozhodl psát článek o sexu seniorů. A protože jsem nevěděl přesně, jako, kde začít, tak jsem volal paní doktorce Holmerový, s kterou občas spolupracuji na nějakých tématech o stáří. A ptal jsem si, jestli neví o někom, o kom by se dala napsat. A ona říkala, no moje maminka má teďka novýho pána. A teďka, tak já jsem říkal, to je zajímavé, ale říkám, oni jsou tak roztomilí, oni furt někde jako za ručičku a to, a mamince je skoro 90, pánově 92. Tak jsem se ptal, jestli by se jako neoptala teda, jestli bych je nemohl navštívit, tak ona volala zpátky, že ať přijedu. No a tak já jsem samozřejmě nevěděl, co ona jim řekla, tak když jsem jim telefonoval, jak jsem říkal, že píšu o vztazích starých lidí a tak, ale ten článek měl opravdu jednoznačně jako o sexu. A teď jsem tam přijel a bylo to úplně dojemný, že oni byli opravdu nádherní, i nádherně vypadali, byli zamilovaní a žili krásný život, prostě plný nějakých radostí, on ještě mohl řídit, takže cestovali autem třikrát týdně po nějakých zámcích. A já jsem tam tak seděl úplně dojatý, že bych chtěl takového dědečka a babičku asi hodinu a půl a furt jsem se nebyl schopný zeptat na to, kvůli čemu jsem tam přijel. A teďka v jednu chvíli jsem si říkal, že to prostě nedám, že jako odjedu. A pak jsem to teda jako nějak tak opatrně řekl, oni takhle oba stuhli, ona přestala mluvit a ten pán říká, no víte, když jste s nějakým člověkem ve vztahu, tak k tomu patří i tyhle ty věci. Já jsem si to jako zapsal. To jsem odjel. A pak jsem z toho rozhrál takovou story, jako kdyby, no, nemyslím, že jsem se tam i přiznal k tomu v tom článku, a tak to je taková legrace. No nicméně ty máš asi na mysli takový to, kdy ty lidi nejsou jako tak šťastní jako tyhle ti dva. No, mně to nedělá obvykle zase takový problém, protože když člověk sedí s někým, kdo má třeba, ne, nevím, řekněme ten případ těch smrtelně nemocných dětí, tak někdy velmi často zjistí, že ty lidi mají chuť si povídat. Jo. A že pokud vznikne nějaká elementární důvěra, což není zas až tak obtížný, když člověk není jako úplně křus na to, aby jim říkal něco nevhodného,
tak vlastně mají i potřebu to sdílet a někdy se ukáže, že i třeba vlastně ve svém životě to sdílejí méně, než by potřebovali, protože kolem nich, nevím, nejsou tolik lidi, s kterými by to šlo nebo tak. Pak jsou takové chvíle, kdy třeba v tomhle konkrétním případě jsem se nějakých lidí ptal, jako, jak jsou vyrovnaný s tím, že ta smrt přijde, a tak to jsou takové těžší momenty. Ale mě tohle to problém nedělá. Mně z takového toho novinářského rejstříku, co by novinář měl umět, dělá mnohem větší problém konfrontace, kterou jsem se nějak tak jako naučil, takže ji v základní rovině umím, ale tvrdím, že jedno možné dělení novinářů je na ty, kteří tohle umějí dobře, což je třeba Ondřej Kundra od nás v redakci. Myslím, myslíte, co si představuješ pod slovem konfrontace? Jo, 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 že mluvíte s někým třeba, kde je padouch a vy to jako víte, udělal něco špatného a teď potřebujete ho tlačit otázkama k tomu, aby se přiznal, nebo nepřiznal, ale prostě nějak se jako vyjádřil a je to nepříjemný, no. Tak myslím takovouhle situaci. Doufám, že to padou, chápete jako symbolicky, no prostě někdo, s kým jste v nějakém sporu, protože on tuší, že důvod, proč píšete ten článek, je takový, že tam nevíde úplně tak, že z toho bude nadšený a tak. No. Takže tohle to mi dělá větší problém, než kontakt s lidma v nějaký jako těžký životní situaci nebo bolestný životní situaci, to nějak na to mám asi takové jako přirozenější buňky. Ty si, myslím, že co se teď zkouším vybavit, v respektu úplně není, neznám asi podobný případ, kdyby někdo psal čistě vlastní příběh, vlastní rodiny, možná já teď si úplně vybavuju, nicméně tvůj příběh o tvý autistický dcerce, děti úplňku, jeden text, který vyvolal vůbec největší, jednu z největších odezev, co já pamatuju v respektu. Jaký to je vlastně psát o sobě, o částečně vlastních pocitech, o vlastní rodině? Je to těžší, je to lehčí? No, určitě to bylo poměrně těžký, protože v respektu navíc, jak dobře víš, je jako tradice, že se napíše v jejich formě. Až na odůvodněné výjimky, což jsou jako zpravidla lidi, kteří posílají jako zvenčí nějaký články. Nicméně my, co jsme jako profíci, tak se snažíme nepsat v jejich formě, nepoužívat to aspoň, nebo jenom výjimečně, když to má nějaký dobrý důvod. No a já jsem vlastně, že se snažím tak nějak na takový jako etický rovině hodně řešit svoji situaci novináře vůči nějakým tématům, tak jsem nepsal o autismu právě proto, že mám těžce autistickou dceru s nějakým problémovým chováním. Tak jsem o tom jakoby nepsal, že mi přišlo, že že v tom mám příliš mnoho nějakých osobních zájmů a že by se to nemělo, protože novinář má být nestranný vůči tomu, co se píše. A jedním ze zlomových bodů bylo, když jsem si přečet článek Jiřího X. Doležela v našem konkurenčním periodiku Reflex. A to nemám úplně a priori proti Doleželovi, ačkoliv je to velice vyhraněná osobnost, tak v jistých svých polách mi přišel i zábavný. Ale on napsal takový text o tom, že rodiče autistických dětí jsou psychicky zdevastovaní natolik, že se jejich pohled na věc stává nerelevantním, což se mě dotklo. A nějak jsem si uvědomil, že jako je asi dobrý, že bych to mohl napsat já, protože o tom něco vím. Takže potom jsem se tě na to ptal, co ty si o tom myslíš, tak ty jsi byl pro. Tak jsem si říkal, že teda poprvé v životě napíšu článek poměrně velký, navíc teda o sobě a o svý poměrně bolestný životní zkušenosti v tomhle. No ale jistá výhoda byla, že jsem to teda rozepsal, jako že to bude teda celé o mě a o mojí dceři a tak. A ještě moje žena je psychoterapeut, takže tam nechtěla moc jako figurovat kvůli klientům, takže jsem to tak fakt jako zúžil hodně. A pak jsem vlastně v jednu chvíli zjistil, že to je, že když si člověk přečte pár článků v amerických médiích nebo tak, takže to jako je velký téma, který se dá pojmout i novinářsky a nakonec jsem to udělal tak, že jsem jako střídal ty osobní kapitoly s těmi, kde jsem k tomu přistupoval normálně jako k jakýmukoliv jinému tématu a popisoval nějaký společenský problém, který je důležitý a stál by za to řešit. No. Ale to nebylo tak těžký. Já si pamatuju, že když jsme řešili nějaký jiný text, který nebyl od tebe, a bylo o umírání, tak jsme na poradě mluvili o tom, že ten text se nepovedl, že to prostě působilo, že toho čtenáře citově vydíráme. U těch textů vlastně já jsem ten dojem neměl nikdy. Jak to děláš, že si držíš ten odstup, abys vyprávěl
znova se musím vrátit těm, třeba těm umírajícím dětem, aby jsi vyprávěl tak složitý příběh a zároveň si neměl pocit, že hraješ, prostě, že tlačíš na tu pilu, aby teď víš, že tak a tady prostě ten čtenář uroní slzu a tady ho lehce nechám jako trochu pousmát a tady zase bude plakat, že to tak jako nepůsobí. Dáváš si na to nějaký cílený pozor nebo máš už na to nějaký mustr, jak k tomu přistupovat? Dávám si na to pozor. A ta hrana je tenká. Myslím si, že jsem ji v nějakých svých článcích jako líznul už. Jo. A jeden, co pomáhá, je držet se faktů, osekávat charakteristiky, to znamená přídavný jména, který by jako ty emoce tam posílali tak nějak prostě mezi řádky, tlačili na pilu, psát to tak jako trošku sušejc, než když by člověk psal prostě o něčem, že ty emoce tolik nejsou, tak si může dovolit třeba to rozehrát jako formulačně víc. Jo? Takže se snažím být trošku suší. A druhá věc, která se snažím, a to se teda vracíme k té anorexii, je, že je dobrý nepsat o věcech, které už všichni vědí. Protože, a je v tom samozřejmě jistá dávka jako vypravěčského cynismu, který je malinko nezbytný. Ale tím, že jsem teda vyprávěl o svý vlastní rodině, tak si to můžu dovolit říct, že je opravdu potřeba hledat jako buď to nový úhel pohledu nebo příběh, o kterém si nemyslíme, že ho všichni znají. Takže jako se nepouštím zdaleka jako bez hlavy. Nechci se stát jako vypravěčem lidských bolestí prostě za každou cenu, protože mi přijde, že ten příběh musí překvapovat jako pořád. A že to jako překvapení potom dokáže nějak vyvažovat ty emoce a ty lidi by se měli vždycky něco dozvědět. No, tohle je taková jako prevence, byť ne stoprocentně účinná proti tomu, jako to nějak prostě přetápnout a vytvořit nějaký hrozný doják. No. Mm-hmm. A já jsem se chtěl zeptat, když píšete knížku, a ta knížka je postavená na nějakém tady většinou reálném tady základě, jak jsme se o tom bavili, dáváte přesto tam někam třeba nějaké vlastní zkušenosti, že tam je něco, co vy zažíváte a můžete použít vlastně do těch knih, nebo držíte tak daleko od sebe, abyste do toho nějakým způsobem jako vy nepronikala. Myslím, že třeba jste něco zažila, hodí se to do té knihy, jestli to zakomponujete, nebo jestli se toho spíš obáváte. Vybírám si témata, která se mě jako sice nějak dotknou, ale zároveň se netýkají třeba mě a mé rodiny. To byť by to bylo téma úplně báječný na román, tak bych si nedokázala to sama ospravedlnit před sebou nebo před svou rodinou. Takže se vlastně chápu témat, která mi nejsou úplně jako blízká. V rodině třeba každý si myslel, že pocházím z rodiny odsunutých anebo zůstalých Němců a že tedy tím pádem musím zpracovávat něco, abych ospravedlnila tedy naši rodinnou historii. Není to tak. Ale zároveň potom dělám úplně všechno pro to, aby jsem vlastně se dostala k těm postavám, o kterých píšu, co nejblíž. Takže i jako se během těch 2-3 let, ve kterých píšu, ty situace prožívám. Abych si právě našla co nejširší rejstřík emocí a okolností a našla co nejvíc prostě těch adjektiv, kterými bych charakterizovala situace, postavy, vztahy a tak dále, aby to bylo prostě šťavnatý. Takže tam se snažím udělat opravdu maximum pro to. No. A když, no, jestli chcete ještě něco dodat? Jenom o tom, kde se to potom setká vlastně s tím, co člověk prožívá sám, tak to asi si myslím, že byť se autoři snaží nepsat autobiograficky, tak vlastně ty jejich zkušenosti tam samozřejmě nějak proniknou. Tak potom třeba pro mě je tam vlastně dost viditelný rastr těch věcí, kde se to stýká s tím mým životem velice blízko, protože pak jsem zase schopná tu situaci úplně změnit, ale načerpat tu emoci, kterou lze přepracovat prostě do situace a prožitku jiného člověka. Takže tam zase třeba docela často používám to, co jsem ráda, že se mi vlastně v minulosti stalo, že pocházím z katolické vesnice, ale zároveň z dělnického městečka, takže ze dvou sídel, které žily úplně proti sobě, jak jsem to zažila ve svém životě, a vlastně tu optiku můžu docela dobře používat, anebo charaktery lidí, které jsem poznala na těchto dvou místech, plus potom město, takže třeba u sebe mám takovou vlastně radost, že jsem prošla tolikrát nějakými skutečnostmi, stěhováním a poznáváním míst a lidí, že mi to teď docela pomáhá v tom psaní a zase se musím krotit, aby tam potom nebyli moc poznatelní, teda, protože to je teda těžké to pak vysvětlovat. Taky jsme tady několikrát vlastně naťukli, mluvili o tom Jirka, když vlastně děláte rešerše pro ty své knihy, které musí být tady velice důkladné a já myslím, že se toho musela hodně načíst. Jak je to
pro vás vlastně jakoby náročný se třeba k těm materiálům dostávat, vychází vám vstříc, když chcete získávat nějaké podklady, nebo je to těžké se k tomu dostat? No zpočátku jsem se to vlastně trošku učila, byť jsem prošla, jsem historička umění vystudovaná, takže tu historickou práci nějak jsem uměla, ale stejně třeba pracovat s pamětníky, to jsem se teda skutečně učila za pochodu a měla jsem přátele, kteří mi pomáhali, třeba právě s příběhem vyhnání Gerty Schnirr, na tom jsem se to naučila, potom si myslím, že třeba u Žítkovských bohyní už jsem právě šla dobře, ale vždycky jsem byla odkázaná teda na pomoc druhých lidí, o kterou jsem dost prosila, archivářů, kteří byli vždycky milí a knihovníků nebo pamětníků. A teď právě jsem trošku nějak jako cítím tu nevýhodu toho, že teď už se to provalilo, jakým způsobem pracuju a když přijdu vlastně do archivu a nebo za pamětníky, tak už mám pocit, že teda v archivech mi vychází velmi vstříc, ale pamětníci se stylizují a to mám z toho teda trošku teď jako problém, že nevím, jakým způsobem s nimi mluvit, protože oni vědí, že už jako o tom chci něco napsat, nebo se ptám důvodně a trochu se to kroutí teď. No. Ještě mě napadlo, vy vlastně obě ty velké knihy máte zdramatizované, to znamená, že se hrají divadle. Jaké to je, když vidíte vlastně v jiném médiu, když tak řeknu, tu svoji knihu, protože samozřejmě musí být ten přístup jako že věci se tam nevejde a tak dále. Jak jste to prožívala, jak jste to vnímala, jestli s tím jste spokojená? No to je, to v obou případech to byl strašně krásný zážitek. Já jsem nechtěla ani v jednom případě psát ten scénář, protože znova rozhrábnout tu jako náročnou práci a podívat se na to jinak, tak aby to fungovalo vlastně jako ten příběh stejně sdělený, ale jinak na jevišti, tak jsem si myslela, že by mě to dalo moc práce, takže jsem to vždycky svěřila panu režisérovi, který v obou případech byl, teda i dramatizoval tu věc a spolupracovali jsme, mluvili jsme o tom, jakým způsobem to zachytit, ale vlastně je to práce už tedy režisérů, v jednom případě Dodo Gombár, v druhém případě Mariana Amslera a pak jsem přijela až na tu premiéru, kde jsem to viděla a bylo to v obou případech úžasný, jakoby prostě ty postavy vstaly, ty, které jsem nosila v hlavě 3 roky, tak najednou vstaly a žili tak, jak jsem si to představovala, takže tady došlo v obou případech ke krásné zhodě. Mm-hmm. Pavle, chtěl jsem se zeptat, když natočíte film a máte dojem, že české publikum teď primárně umí ten dobrý příběh jako ocenit, chodí se na dobré příběhy, nebo máte pocit, že čím lepší příběh, tím skoro méně diváků? No určitě umí ocenit, nebo respektive jakoby celá ta situace teď v kinech je taková jako vlastně ve srovnání se situací, která byla třeba před 10 lety trošku jako jakoby vypadá trošku pesimisticky, ale na český filmy se pořád ještě chodí, no tak je to, já myslím, že určitě, že jako dobrý příběh ocení i diváci, i kritici. Samozřejmě je to vždycky subjektivní názor, no je to prostě něco, co se líbí části publika, něco ne a jakoby některé témata jsou prostě pro určitou část publika těžký, některé prostě jako nechtějí se, lidi se nechtějí třeba jít do, chtějí se jít do kina bavit, jako primárně si myslím, že jako větší část publika nebo většina publika prostě to kino vnímá opravdu jako zábavu a chce se prostě pobavit a nechce se trápit nad dramatem prostě homosexuální učitel, třeba. Což je taková trochu asi věc, kterou se si potkáváme úplně všichni. Já myslím, že to je jako přirozený, tak jako to prostě tak showbiz, tak... Ale já jsem ještě teda chtěl jednu věc, mě inspirovala Petr, když mluvil o tom, jak se jakoby ta s tou realitou... Vlastně jsem si vzpomněl tady na Helenu Třeštíkovou, ze kterou děláme a tam jako... Tam si myslím, že škoda, že tak dneska není, protože ta by mohla vyprávět o tom, jak se hledá příběh jako v té realitě a mě vždycky nepřestává fascinovat vlastně, jakým způsobem ona dokáže z materiálu, prostě, který natočí během 20 let s jedním člověkem, který ho nevím, jak ho vybere, prostě, a dokáže prostě z toho potom vestřižně postavit příběh, který mně přijde, že prostě má veškerý znak jako dramatu, je volby vyprávěný, Petr o tom mluvil o tom, jako, kde to bere tu hranu, že nechce, aby to prostě působilo na city příliš a zároveň to prostě bylo dostatečně emocionální, tak mně přijde, že vlastně ona dokáže ty věci úplně přesně dostat a zároveň prostě je to skutečný člověk, se kterým prostě ona 10 nebo 15 nebo 20 let prostě točí různě při různých příležitostech.
jakoby to hledání toho příběhu, to mi tam to prostě probíhá opravdu ještě v delších časových plochách. A je to prostě dokáže to, jo. To mě prostě nepřestává fascinovat po každý, když vlastně přijde, protože ona má roztočeno spoustu věcí a po každý, když prostě přijde s tím, že teď by teda dodělala ten příběh, tak si říkám, co ještě jako dalšího vlastně tam dokáže najít a vždycky prostě přinese něco jako dalšího, co vlastně funguje jako příběh dramatický v tom dokumentu. Já jsem se chtěl Pavla zeptat, a možná se pletu, nebo už to tak není, ale já mám takový pocit, že v Česku se úplně moc často netočí životopisní filmy, takovýho toho amerického ražení, jakože někdo vyhrál nějaký důležitý soud, vymyslel nějaký důležitý prášek, nebo něco takového, nebo letadlo. A zdá se mi to, nebo se mi to nezdá, a jestli ne, tak čím to je, že nemáme o docela významných postavách. Zrovna se dneska o tom bavil, vlastně dneska měl zkusku s jednou americkou režisérku, která by chtěla točit film o jednom slovenském vědci, který vynalezl jeden významný lék, a vlastně jsme se bavili o tom, jak je to vlastně hrozně těžký, protože ty životopisní filmy, tam se člověk musí té reality opravdu držet a musí tam zároveň najít zápletku a to drama, a je to těžký, je to fakt strašně těžký, jo, a mluvili jsme o tom, jak vlastně se skvěle povedlo, jak se skvěle povedlo Hořící keř, prostě, který ona znala. A vlastně jsme se o tom bavili, jak je to vlastně skvěle udělaný, že vlastně, protože já jsem poprvé slyšel o tom, že se bude točit film o Palachovi, tak jsem si tak jako představil, ale vlastně tak, jak to vlastně kluci skvěle vymysleli, že prostě začíná to tím upálením a vlastně sledujeme příběh, jako jak ten impact, jaký to mělo prostě na tu rodinu a to. A tak to vlastně, je to hrozně těžký, je to strašně jako těžký být jako držet se té reality a zároveň tam najít prostě to drama, ale příběhy jsou, jo, je to. A druhá věc je, že většinou jsou to věci, které jsou jako životopisní věci, jsou jakoby dobové věci většinou, které jsou dost nákladné, jo. Tady je tady nevím, jestli to je dobrý příklad vlastně, ale je tady jako ve vzduchu už několik let příběh Mašínů, že jo, podle zatím dobrý Honzy Nováka. Je tady několik jako příběhů. Cvičí Jan Masaryk, no. Jan Masaryk. Jan Masaryk, no. Ale je to fakt jako nákladná věc, jo. Je to prostě tam, když točíte současný příběh, který se odehrává prostě v dnešní době, nejsou tam nějaký jako příliš náročné scény, tak se dokážete třeba vejít do těch 20 milionů, ale v podstatě s dobou věcí, to znamená cokoliv, co je starší jak 20 let, prostě už nemůžete postavit kameru na chodník a točit, musíte prostě, tak jste okamžitě prostě na dvojnásobku a tam začínáte, jo, takže my jsme točili Protektora, který se odehrával vlastně za Protektorátu, tam byl rozpočet 45 milionů, teď jsme točili Fairplay, když se odehrá v roce 84, tam jsme skončili na nějakých 38 milionech a to bylo utažený a opravdu nejsou žádný, jako tam nejsou žádný velký scény, všechno to byly komorní dramata, které se odehrávají v té době, ale nemůžete to ošidit, že jo, tam prostě se nedá. Takže vlastně okamžitě ta finanční náročnost je to skáče řádově o desítky milionů. Jak se na takové projekty schání peníze? Teď nemyslím, jestli lehce těžce, je mi jasný, že těžce, ale spíš jde o to, jakoby odkud všud všade se sbírají. Samozřejmě jsou nějaké asi granty a tak dále, ale třeba soukromníci? Ne. Že by byl třeba nějaký nadšenec, který bych chtěl. Ne, tak jakoby, tak to nechci to na dlouho, ale tady v podstatě jsou zdroje, že jo, Státní fond kinematografie, Česká televize, pak nějaký peníze, které se dají třeba jakoby od distributoru a tak dále, ale a pak mezinárodní koprodukce a v podstatě jediná společnost, která jakoby nějak dlouhodobě podporuje nebo se snaží podporovat český film, je RWE, která má ten takový ten, že prostě 5 filmů ročně nějakým způsobem podpoří, mají to prostě od těch mainstreamových komedií až třeba po jeden artový film ročně dělají, jako tak to je takoby jediná společnost, která koncepčně jako, a pak samozřejmě jde někde sehnat nějakého sponzora. Teď jsem koukal, že nějaký teď Agrofert sponzoruje nějaký nový film Decibely lásky. Tak sedí asi. Tak já si myslím, že se občas i najde někdo, jako kdo by měl chuť, jako když si řekne. Ten film je fakt strašně drahá legrace a je za to hrozně málo muziky, jo, protože v podstatě tam, jako, když vlastně si představím, co tomu sponzorovi nabízím za to, co on by mohl mít jako za ty samé peníze, prostě, když by sponzoroval divadlo, tak tady sponzoruje prostě Achu celý rok, tak u nás bude mít logo prostě na
nebo nějaký festivaly, prostě, že, tak to je vidět, kam, jako, co se jim, co se s takovým jako partnerům nejvíc líbí, jsou prostě, samozřejmě festivaly, přehlídky, tam je hodně lidí, se to odehrává, to v zásadě spousta muziky za relativně málo peněz. A ten film je pak drahá věc a bohužel prostě tam jako není to moc jak... Prv okamžiku, kdy to začnete spát do toho filmu, tak je to průšvih, že to prostě jako product placementy a tohle, to je cesta do pekla. A když jsem vlastně teď koupila práva k tomu vašemu, k vaší knize natáčení, jak vám to postoupilo nějak, nebo protože to je taky asi dobová věc. Žitkovských bohyní nebo Gerty? My jsme bohyní už jsou, prodaný, já jsem četl většinou bohyní. Oni jsou prodaný vlastně obě a Gerta bohyní. Gerta vlastně nedávno Česká televize si koupila a to je otázka půl roku, takže tam se to bude teprve nějak vyvíjet. Měla by to být třídílná minisérie televizní a Žitkovské bohyně, ty už jsou vlastně třetí rok a četla jsem první verzi scénáře, tak vzhledem k tomu, že jsme se právě předtím bavili o tom, jaký jsou ty horizonty, tak jsme vlastně na začátku. Dobrý. Ještě je čas asi. A tam se, bavíte se i, předpokládám, že budete mít možnost a budete chtít nějakou kontrolu nad, řekněme, kvalitou a to znamená, budete mít myslíte, možnost mluvit i do, řekněme, nějakého rozsahu, aby prostě to nebylo udělané jako takový mini projekt, protože to musí docela náročný finančně, si předpokládám. Já nevím, jaké smlouvy uzavíráte vy takhle s autory, ale já nemám žádná práva ani... Nemáte žádná práva. Nebo prodá se autorské vlastně právo na knihu a právě protože už do toho potom vstupuje, jak jsem tady pochopila ze smlouvy, tolik dalších aspektů financí, lidí, tak potom už jako autorovo je, tady ta herečka se mi nelíbí, by prostě zhatilo tolik práce a snahy lidí, že jsem to vzala tady takto a taky se v tomhle případě nechám překvapit, ano. Ale mám strašně moc návrhů na to, kdo by měl co hrát a píši mě a autoři je herci, kdy budou castingy a tak. Tak uvidíme. Jak to máte vy s autory třeba? My je máme rádi. My to s nimi rádi konzultujeme a je to vždycky, samozřejmě u těch adaptací je to obtížný. Já jsem třeba u Aloise Nebyla vlastně souhlasil s tím, že to bude adaptovat Jarda Duriš vlastně docela nerád, ale pak se jsem to ocenil, protože ta energie, kterou kluci měli s Jaromírem Švejdíkem, kterou do toho prostě napřeli, byla úžasná. Vlastně ve stejné době jsme adaptovali knížku Paměť mojí babičce Petry Hůlový, kterou dělala Irena Hejdová. A vlastně ten scénář teda vzniknul, myslím, že je výborný, ale vlastně se nám ho nepodařilo dostat do realizace, protože vlastně tam jakoby tam nebyl ten, tam nám chyběl ten drive. A je to jakoby takovýto pravidlo, je, že prostě autor by neměl adaptovat svoji knížku, jako dostat, vlastně na to jsou scénáristi, je dobrý odstup, ale samozřejmě jako výjimky potvrzují pravidlo. No, já si myslím, že to je... Tak, když si dupneš, tak ne. Musíš vyjednávat asi o ostřejc. První scénář byl výborný, takže není důvod dupat, jenom spíš jak to chodí. Jsem chtěla vědět. No, vlastně chodí to, jak si to domluvíš, to je jednoduchý. A protože se blížíme tak pomalečku vlastně k závěru, budu lehce koukat, kdybyste někdo chtěl položit nějakou otázku mimo s tom, tak budete samozřejmě vítáni, ale nebudu vás vzývat, abyste se necítili pod tlakem, ale můžete, tak já tu ruku uvidím. Jako já jsem se chtěl zeptat, jestli, protože ty zároveň jsi herec, u toho divadla, tam jsi vlastně s tím pánem, s tím, co budeš dělat, je rozdíl mezi tím, jak vnímáš příběh jako režisér, tvůrce, a tím jako herec seš, nebo si taky vybíráš to, co ti musí být nějak jako vysloveně blízké tím příběhem stváním. Ty tak hrozně hezky dělíš ty otázky, že chceš, aby jsme všichni měli tak hezky stejně. No jim říkají, že je časopisecká. Ne, právě, že jsou to dobrý otázky a mě hrozně jde v hlavě, že na všechno, co vlastně tady padne, by hrozně člověk chtěl reagovat, víš, a úplně mi to no tomu, tak rozjíždí toto. Když to nejde, že i ty tvoje otázky jsou dobrý, to nejde. Ne. To ne, já tady potom zůstanu a dořeknu si to už sám.
No herec jsem tak jako v rámci o 105 a tam nám to skutečně musí konvenovat a vyhovovat ten příběh, aby jsme byli schopni vylíst, protože naše herecké možnosti jsou, řekněme, takový úzce využitelný, ale dá se to na to nastavit tak, aby to vyšlo. Ale jinak, jakže to bylo? Já jsem ještě půl uhrozně moc věcí, že když povídal Pavel o tom vlastně realismu vizuálním, který potřebuje ten film, že jsem si vzpomněl na film Dereka Jarmana o Ludvíku Wittgensteinovi, myslím, že to byl životopisný film, který byl úplně na jedné posteli v černém prostředí, že do dneška z něj mám vlastně jeden z nejintenzivnějších zážitků, ale jsou to samozřejmě okrajové věci, které nemají šanci prostě, uspět. Jako, no, to jsou samozřejmě skvělé věci, ale tam se prostě dostáváš úplně mimo mainstream, jo? No. Nějakého jako až experimentálního filmu, nebo... No jasně, jo, no. Jsme někde úplně jde. A s těma životopisnýma furt mi to jako, že vlastně bychom se hrozně měli bavit, a jestli to odvádím úplně nám, tak mě rychle zastav, ale že jako o tom vztahu k té realitě, že ty se ptáš vlastně dost, jako jestli ty příběhy čerpáme z reality nebo z něčeho. Kateřina říká vlastně, že to není úplně osobní, ale to něco, co jí zaujme, že jo, ale ono jako nejde, že jo, vybrat něco, co je jako mimo rámec reality, to bychom prostě museli být jako mimo tenhle svět nebo zrozený někde jinde, že bychom museli být z jiný planety. Si myslím, že jako neexistuje, víš, vymyslet jako příběh, to je největší fantasy svět a sci-fi prostě já má myslím, nějaký kontakt třeba, s realitou. Já nevím, jestli jsi viděl Lobstra. Neviděl ještě. To je typ filmu, který mě tady jako chybí, to je úplně vlastně jakoby, taková jako dystopie, nebo jak to nazvat, prostě, ale postavená na jednoduchý jako na jednoduchý maximum, že prostě lidi, kteří se rozejdou, tak jsou umístěni prostě do hotelu a když si nenajdou do 21 dnů, tak prostě konec, jo, jsou proměněný prostě ve zvíře podle svého výběru. A na tomhle tý konstrukci, jo, je postavený krásný příběh prostě o lásce, jo, celý prostě, který 2 hodiny tě udrží. Tak dobře, 2 hodiny celý mě to neudržel, ale třeba 1.5 hodiny jako fakt jedeš jako, bylo to vlastně zase mnoho delší, když to mělo být, ale jako úžasný vlastně film, který je prostě jenom o tom, jak jako lidi fungují v nějakých jiných pravidlech, než my jsme zvyklí. Takovouhle jako vlastně intelektuální cvičení, který ale prostě je jako závěrečná scéna, prostě emocionální jako úplně výbuch. A to mi tady strašně chybí, že tady vlastně... To jsou nějaké distribuční filmy, jako třeba, že jo, ona prostě, když si řekne, že bude prostě s mobilem jako milenecký vztah, ono to vydrží tak dlouho, je to tak skvěle udělaný, že... Ale, že jo, tak je to jako právě realita, prostě ono nejde něco. Budou nás vždycky zajímat jenom věci, které prostě se zrcadlí. Prostě máme zrcadlový neurony a vždycky jako tu touhu po sebe projekci prostě a potom jako sebe napasovat do toho příběhu, budeš mít jako vždycky. To myslím, že není jako otázka umění, to je prostě evoluční záležitost, že jako všechno jako vnímáš v příběhu, že jo. Jako ego nebo prostě tvoje já by nikdy nebylo, když jako celý život bys nevnímal jako příběh, kde ty hraješ nějakou roli, že jo. V tom je prostě geniální ten Oliver Sacks, nedávno zemřený, který všechny ty svoje neurologické pacienty vnímal tímhletím způsobem, jako jaký druh příběhu oni vytváří vlastně pro sebe a v něm se jim snažil pomoct, jo, protože věděl, že nemůže odstranit tu jako neurobiologickou příčinu. No, to se jako zamotávám právě do toho, že vlastně jako s tou realitou ten vztah to bude mít vždycky, ať chceš nebo ne, ať to bude jako sebevětší nápad, nějaký zkratka tohohle typu nebo tak. A proto je možná trošku i problém s těmi jako životopisnýma filmama, protože je třeba zajímá prostě 1000 let, mám pocit, Otakar Švec, autor Stalinova pomníku, protože mám pocit, že neexistuje jako příběh umělce, který to jako na sebe dobu a všecko nabaluje jako líp, jo? Že je to exemplární a má to takový zvraty, který přesně jsou za hranicí toho, že si říkáš, jako, že to není možný. A je to vlastně hrozně vtipný, protože to je jako absurdní hra, že, jo? Že se největší prostě socha na světě dostaví ve chvíli, kdy už se přemýšlí o tom, jak se odstraní, a ono to nejde, je to prostě geniální. Jo? A vlastně ale vyšel samozřejmě ten Štigel, jako tam ta reportáž a vyšla knížka Žulový Stalin, která je strašná, ale tak jako slohově dobře aspoň zaznamenává nějaké informace, ale vlastně jako co s tím, no, že vždycky dojdu k tomu, že když si to přečtu, tak ten můj zážitek z toho je jako hrozně silný a teďka na to, abych to jako předal nějakou jinou formou, potřebuji mít fakt hodně silný nápad, jako, který je jedinečný v té komunikaci toho, který ho umění, jo. A tam myslím, že to, jako, že to je vlastně těžký, jak jako ve filmu to podat jako tak, aby tě to víš, aby to nejelo jenom na nějaký emoční přesně, jenom na nějaký vyděračský nebo tak. A literatura v tomhle je, myslím, hodně svobodnější, že to je prostě jako, dobrý, když se zaměříš, no hrozně plácám víc téma dohromady, ale... Ne, to prostě ten film je jako obtížný i třeba, jakoby naše, moje zkušenost třeba s adaptací jako divadelní představení do filmu, jo, to je taky vlastně podobný, že
to divadlo má vlastně mnohem větší možnosti, nebo jakoby to vnímání toho divadla je pro toho diváka jako mnohem svobodnější, můžeš tam prostě zapojit fantazii, kterou potom v tom filmu vlastně ty věci ukazuješ na tvrdo. A to platí o literatuře jako zvlášť. A ten film vlastně, asi jak to poslouchám, tak má nějaký limit podobný, jako má novinařina. Jední věci, že my máme taky touhu udělat strašně moc věcí, ale prostě nejsou na ně peníze. To znamená, že třeba teď vlastně cokoliv, co se děje ve světě, tisíce kilometrů odsaď daleko, tak je pro nás důležitý úplně stejně, jako jaký máme daně. A chtěli bychom být skoro všude, ale prostě náš rozpočet je jako rozpočet světového časopisu jenom na kávu. A mrzí nás to, že tam asi možná, kdybyste si chtěli dělat taky nějaký filmy, který prostě jinde. Jo, jasně, tak to je, ale tak jako já jsem zrovna jsme se jsem to bavil s tou Američankou, tak jsem prostě říkal, tak, že jenom tady prostě 10 milionů státě, chodí tam prostě 10 milionů lidí do kina ročně, ten trh tady takhle vypadá, prostě nebudeme dělat nikdy jako velký filmy, protože na to prostě nejsou ty prostředky, ale já si myslím, že třeba tady teď je docela dobrý posun, který za poslední dva roky nebo tři roky, kdy se osamostatnil Státní fond kinematografie, začal přemýšlet trošku koncepčně a teď udělal loni velkou analýzu toho, jakým způsobem se tady vlastně provádí development u filmu, filmových scénářů, a došlo se k tomu, že prostě je to strašně podfinancovaný, a protože prostě na to nejsou prostředky, tak jako vlastně všechno, co už se teda producenti nějak jako připraví, tak se dotočit a tak dále, že vlastně tam je to taková jako taková etapa, kde by se mělo hodně jako hodně pracovat a vybrat z toho jenom to nejlepší, a to pak jako teda jít do výroby, jo, protože je tam spousta věcí, které se prostě během toho, co se bude psát scénář a bude se prostě připravovat, tak se říká, že třeba nefungují, že prostě právě fungují jinak, že prostě to není vhodný, že ten původní nápad nebyl tak dobrý, a často se prostě některé věci tlačejí jakoby přes sílu, když už se teda do něčeho člověk pustí, tak už to jako potřeba dotáhnout, aby prostě nepřišel ty prostředky, kdo to investoval. A doufám, že se tady třeba podaří teďko, no vypadá to celá slibně, že se jakoby mnohem víc prostředků bude dávat právě na tu scenaristickou přípravu, aby byly dobře zaplacení scenáristi, dramaturgové, aby ty věci se prostě dělaly i třeba jenom, protože se prostě dodělají do finální verze scénáře, která se teda bohužel nezrealizuje, protože se prostě ukáže, že to není jako buď dobrý nápad, nebo že to prostě se nedá zafinancovat nebo a tak dále, ale dá to prostě možnost jakoby pracovat, a chybí tady úplně žánrový filmy třeba, že jo, a tak dále. Je tady spousta věcí, které ten, protože máte vlastně buď jenom trh, to znamená prostě jakoby nějaký jednoduchý komedie prostě na první dobrou, na který se dají sehnat peníze prostě Nova, Prima, distributoři, anebo potom prostě něco, teda nějaký artový filmy, protože to pak je to filmové umění, který podporuje filmový fond Česká televize, jo, mezi tím prostě je taková jako díra, a přitom jako dobrý žánrový film, prostě inteligentní, který by zaujal mainstream, tak by jako tady taky jako by byl potřeba třeba. Je dostatek lidí, kteří ty příběhy vlastně umějí zpracovat, tím myslím scenáristy? No, není, a právě potřeba, já si myslím, že do tohohle toho oboru je tam potřeba jako jednak jako víc peněz, jo, aby tam byla ta motivace pro ty lidi, kteří třeba vystudují, tak pak se prostě jdou živit tím, že prostě píšou ulici, protože to je mají jich jako denní obživa, nebo ještě jdou dělat třeba něco jiného, jo. A aby se mohli prostě věnovat té tvorbě, jo, tak je to prostě práce, ten scénář se nedá napsat za měsíc, no. Ten scénář prostě trvá napsat prostě rok třeba, nebo taky díl. A tohle je věc prostě samozřejmě, a hlavně tady chybí dramaturgové, teda scenaristů si myslím, že tady je docela dost, a žijí se třeba různě, ale dramaturgové, to je úplně jako myslím něco, co tady úplně jako zmizelo za těch 25 let. V podstatě jako je tady pár lidí, kteří jako vědí, dokážou prostě říct tohle by se mělo udělat takhle, tohle. Já jsem, a ještě druhá věc, jako úroveň, jak to tady, jaká tady ta dramaturgická je, to je ještě na dlouhou debatu, ale to si myslím, tam je jako třeba ani o těch příbězích, jako tam je teda hodně velký handicap tady. To je zajímavý. Já jsem měl k tomuhle tomu nějaký postřeh nebo otázku, že vlastně jedna věc, že my se tady bavíme jakoby o příběhu, co by nějaký autorský věci, kterou si ten příběh buď vymyslí, vyrešeršuje, nebo někde vidí v realitě, jakoby se píše, a je z toho ten výstup, ale že mi přijde aspoň v té naší profesi, a s těma dramaturgama to vypadá podobně, jakože jsou hodně podceněny ty druhý oči, jo, který se na to kouknou a řeknou, tohle nefunguje, tohle by mělo být takhle, tohle nemůže, jo, tohle se nedá vyprávět tímhle způsobem. A to teda přinejmenším v žurnalistice, protože respekt na tomhle principu
v žurnalistice se mu říká editorský, jako do značné míry stojí, že ten editor ten text nějak jako reflektuje a společně s autorem ho dodělává třeba několikrát. Právě mě zaujalo, jak jste říkal, že ty scénáře jsou třeba 18. verze, to se mi líbilo. Takže to je něco, jako co v té zemi nemá, aspoň teda v tom psaní, jako úplně dobrou tradici. A chtěl jsem se právě zeptat Kateřiny, protože já mám jako dvojí zkušenost se spisovateli tohoto druhu. Jedna je teda vyčtená, že jsem četl úžasný text o editorech Filipa Rota a překvapilo mě, že člověk talentu jako Filipa Rota přepisuje na základě připomínek prostě třeba 15krát jako román. A druhé je s některými českými spisovateli, který, když občas přispívají do Respektu, tak přijde s poznámkou, ať se neopovažujeme změnit ani odstavec, nebo tam dopsat mezi titulek, nebudu jmenovat. Tak mě zajímalo vlastně, jestli vy pracujete s nějakou zpětnou vazbou od někoho jiného, nebo ne, jestli to jsou první verze, nebo přepisujete, jak to vlastně je? No já myslím, že jsou nás ty dva druhy, právě kategorie autorů, kteří právě mají pocit, že to, co napíšou, tak to je to ono a neradí se nechají zasahovat. Druhá kategorie, kteří právě jakoby řeší a potřebují ty druhé profesionální oči. A já jsem tedy od začátku spadám do té druhé, protože si vlastně myslím, že dokonce psát jsem se naučila pod, ne taktovkou, ale s pomocí svých redaktorů, redaktorek i Iky Danielové nejvíc. Protože několikrát výměna toho textu a její poznámky mě opravdu donutily přemýšlet o věcech, úhlech, pohledu, postavách. Jednou jsem musela vlastně, nebo chtěla proškrtat díky tomu i román natolik, že jsem odstranila jednu postavu, protože skutečně už to čtenář nemusel utáhnout a to bylo dobře, že mi to řekla. Já bych si to sama neuvědomila, protože 3 roky žití s tím textem mi připadalo i všichni hrozně známí, ale jakýsi odstup a pohled zvenčí si myslím, že je hrozně důležitý. Tak víme to a taky se tak často bavíme s autory, nakolik který si kdo nechává zasahovat do textu a co mu to přeneslo a kde mu to třeba zase některým, jak tvrdí kolegové, tak kde jim to neprospělo a kde dokonce byli pod tlakem tolik protichůdných názorů, že vlastně se rozhodli, že poslouchat už nikoho nebudou. Tak jsou asi takové 2 typy autorů. No. Já myslím, že to jsou ne 2 typy, které potřebují a druhý nepotřebuje, ale spíš jedni si to uvědomí, že je potřebují a druhý, že si to neuvědomují, že je potřebují. Takže neexistuje autor, který nepotřebuje. Neexistuje prostě. Tady Petr se tak jako vždycky usmívá. Včera mi zabil text, na kterém jsem strávil, já nevím, kolik měsíců práce a jde do koše prostě. A člověk jako potřebuje toho smrťáka, který mu prostě věří, že ten text je prostě špatný. A já myslím, že fakt nemůže existovat tvůrce, který takový člověka nemá. A jenom poslední věc, když jsem psal článek o New Yorkeru, který je hodně literárně soupovítel, začíná Salinger a spousta takových slavných spisovatelů a ten stojí na tom, že prostě ty spisovatelé to vrací a vrací a vrací a jedno, jestli to je hvězda nebo začátečník. Já jsem chtěl říct, že u toho filmu je to ještě vlastně komplikovanější, protože vlastně jenom tohle je pořád nějaká literární předloha, ten scénář, jo, který vlastně potom se přenáší na plátno a vlastně ta zkušenost toho, co se stane, když se prostě něco, nějaký sled scén, který jsou napsaný, prostě přenese na plátno, jakým způsobem to vlastně funguje, to jsou zkušenosti, které ty dramaturgové, když mají, tak je to prostě k nezaplacení. A já mám pomalečku, teda ten náš čas se naplňuje, pokud nebudete mít nějakou otázku, tak já bych měl asi na svoje hosty takovou poslední, jestli by mohli mi vlastně říct, co teď, na čem jako pracují, nějaký projekt, třeba u Pavla předpokládám, že jich je víc, který třeba máte teď v hlavě a chtěl byste se podívat o tom, že to prostě blízké nebo daleké budoucnosti vznikne a možná bych to vzal od vás, že bychom to měli jako spravedlnit. Tak já řeknu jenom ty letošní, teda doděláváme s Helenou Třeštíkovou další řadu manželských etid. Třetí už teda, takže to jsou manželské etidy po už 35 letech, jestli nepletu. A pokud se podaří, tak možná z toho bude i celovečerní film jeden. A chystáme natáčení s Bohdanem Slámou další film, který se jmenuje Bába z ledu. A začínáme točit za 14 dní. A dá se říct, o čem je, jenom v krátkosti? Nebo jestli nechcete, nemusíte se říct? Je to takový příběh starší paní, která najde druhou vízu. Díky. Tak já teď jsem ve 3. roce psaní nové knížky, která je vlastně ten můj
období, o které se zajímám, jsou od té války do této doby. A tak jsem si tam našla takový příběh, který se odvíjí od internace řeholnic, o kterém jsem měla pocit, že se o něm moc neví. Teď už zase, když jsem našla tolik materiálu, tak mám pocit, že o tom ví všichni všechno, že je hrozně těžké najít ten způsob toho vyprávění. No ale protože neumím žít úplně jenom u toho počítače, tak organizuji výstavy, jako kurátorka pracuji na výstavách a potom v Brně se nám tedy daří teďka žít tak jako kulturně a čím dál víc veřejně, tak ještě organizuju festival Meeting Brno v květnu. Vás všechny zvu srdečně do Brna. Minulý rok jsme tam měli rok smíření, ve kterém jsme se tak jako směřovali s různými věcmi, o kterých se nechtělo také moc mluvit, ale to právě posunujeme tu otázku například odsunu k tomu tématu, k tématu ztracených a nalezených domovů a spojujeme se současnou uprchlickou otázkou. Takže to bude kulturní festival, literatura, výtvarné umění, filmy, divadla, diskuzní fóra a tak dále. Teď mě vlastně jenom napadlo, což se trochu týká i tvý práce, protože ty moderuješ tu Magnézii literu. Já jsem zase, že Praha nějak odmítla být už partnerem této ceny a Brno nabízelo, že by bylo. Vy jste to myslím, že možná někde komentovala nebo... Asi jsem to sdílela možná na Facebooku, to je novinka, o které tedy taky nevím nic hlubšího, jenom to, že Praha asi nějak odmítla tedy dotovat tuhletu cenu anebo ji hostit, takže Brno, které má teď poměrně velkou podporu v kultuře a dost lidí, kteří pro ní dokážou něco udělat, jako dostat třeba finance do rozpočtu, tak nabídlo vlastně ceně Magnézia Litera, že ji budou hostit v Brně, že může být udělována odtamtud a poskytnou jí zázemí, tak uvidíme. No, to by bylo krásné, ne? Co? To už bych asi nedělal. Ne, zahraničí. Jsem v Brně moderoval. A to nevím ani, aha. Ale to je otázka posledních 3 dnů, ano, to je opravdu nevím. To já jsem nebyl na sítích 3 dny. Asi. Proto ti to říkám takhle naživo. Jo. A co je ten článek, co jsi vyhodil, Riku? Ale... Ještě jsem ho psal v horečkách, to úplně trojno odpustit. Ne, to je, prostě se to nepovedlo. Fakt? No a tak je to, taky řekni, na čem tvůrčí, děláš. Tvůrčí krize, o tom bych udělal někdy dál, tvůrčí krize jsou úplně úžasná věc, já to mám strašně rád. Já obecně nejradši mluvím o tom, co se nedaří, protože to je úplně skvělý. Ale prostě... Velice nadějná první verze nesmírně důležitého eseje o současnosti, která si žádá určitý čas, než vznikne druhá. Takhle to je. On je hodné. Tak když vidíte zoupalýho autora, který propadá depresi, tak mu tohle to řeknete. No, tak prostě je to tak. Ale nevyhodil jsi to, ne? No, vyhodil jsem to. Ale tak jenom, že ono to asi elektronicky existuje. Ne? Jo, počítač jsem nevyhodil. Jo, ale prosím, tak... Dneska už se nemačkej papíry, nehází si do koše. Co děláš, co plánuješ a tak? No, jo, ještě jsem si vzpomněl, jak říkal Pavel, že ten příběh, že to je o starší paní, která chytila druhou mizu. Že nám vždycky říkal jeden pedagog, že když ten příběh neumíš říct, co děláš jako v jedné dost jednoduché větě, tak nemáš příběh. Že to je hezký, že to vlastně... To je novinařině taky, ale ne vždycky to platí. Ne? A ještě jeden říkal, že existují jenom 2 příběhy. Jeníček s Mařenkou se mají rádi a někdo jim brání, anebo cizinec jde do města a má problémy. Takže vlastně všechno je to do těch dvou příběhů. No, tak já dělám tyhle 2. Který z nich, ne, tak tady teďka pro Archu děláme s Ostopětkou takový divadelní sci-fi Kolonizace, se to jmenuje. A v Divadle na Zábradlí připravujeme text Miloše Orsona Štědroně, který jsem napsal a jenom jsem vymyslel název Krásné psací stroje. A je to o Škvoreckým, Zábranovi, Kolářovi a Hrabalovi. A vůbec nevíme, co s tím, ale vůbec, protože on napsal takový hudební kabaret, takový zvláštní, hodně jako stereotypní, prostě s písničkama, že Hrabal pije pivo a pábí, Kolář hodně stříhá a lepí a Zábraná toho nikdo nezná, o tom. A tak se s tím pereme, ale teda k těm příběhům se to hrozně vlastně váže, protože zase přesně člověk začne tak jako kopat dál a dál jako do toho, zná nějak jako povšechně tu literaturu a teda jak oni nakládali s příběhama vlastně a každý z nich to ten životní příběh a ta kauza Prezident krokodýlů, kterou já jsem moc neznal, překlad Warrena Millera, ke kterému se Škvorecký přihlásil a Zábraná se, teda, že byl jenom pokrývač. Tak teďka, když to prokopávám, krz tady ty revolverový atak z těch 90., tak to je teda taky příběh neuvěřitelný s tím úředníkem. No takže tam je zrovna, to je teda věc, na který je tolik příběhů a tolik možností, kudy k tomu vstoupit a vlastně jsem zatím skeptický, protože
jako je strašně těžký jako podat zprávu vlastně o čemkoliv tím končit. Já ti úplně závidím, to je krásný, takhle se v tom dlouho. Já jsem takový dělník pera, jo, takže to, co teďka píšu, je otázka dní jenom. Čili to není ani tak zajímavý, ale dneska jsem byl na tréninku hokejového klubu Mladá Boleslav. Poprvé v životě a zítra jdu do Trojina na ten kanál, kde se jezdí divoká voda, protože píšu něco o sportovcích, kterým je víc než je obvyklé a stejně pořád jako sportujou, jako Alain Jágr. Ale o Jágrovi to není, takže mě zajímá, jako dokdy se dneska dá sportovat a co to tělo umožňuje. A takovej dlouhodobější sen je, že se mnou jezdí autobusem do práce takový pán, který je hrozně ošklivý. Takový jako výrazně ošklivý, on má nějaký jako problém, asi kožní nebo co. A mě to nějak zaujalo, že bych chtěl napsat o super ošklivých lidech. Možná se to vyvine tímto směrem, to zatím nevím, ale sbírám odvahu oslovit. Výborně. Tak já děkuju moc hostům za to, že byli tak zajímaví, jak byli. Děkuji, že jste přišli. Je to tak? Vám děkuju moc za to, že jste přišli, jste byli tak příjemný publikum a doufám, že se potkáme při další dílu Respektování, který tady bude někdy přibližně za měsíc. Tak hezký večer a děkujeme.